krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Takže krásné, dobré dopoledne, dámy a pánové, tady na vlnách svobodného vysílače CS, tady na kanálu Studio Morava Radek. Já vás všechny zdravím a jak jsem avizoval minulý týden, tak dneska se mi podařilo tady dostat moji, doufám a můžu to takhle říct, už letitou přítelkyní Helenu Heclovou. A my ne, že bychom nevysílali, nebo že bychom na to neměli čas, ale my jsme s Helenkou měli spousta osobních a privátních konzultací a teďka jsme se rozhodli, že s určitými tématy půjdeme na veřejnost a já tě, Heli, tady vítám, přeju ti příjemné ráno a doufám, že jsi nabitá informacemi a naši posluchači a diváci se na tebe už moc a moc těší. No já tě zdravím, Radku, a zdravím taky všechny posluchače svobodného vysílače. A taky trošinku bych dala vysvětlení, proč jsem dlouho nevysílala. A tobě, Radku, moc děkuju, že jsi mě netlačil do toho vysílání, protože já jsem vlastně procházela určitou, nevím, transformací, nebo nevím, ono je to takový zprofanovaný slovo. Už bylo zprofanovaný před 20 letama, si myslím. Ale opravdu takovou jako takovým procesem, kdy potřebuju já trošičku jít do sebe, vnímat sama sebe, přes sebe si věci vyhodnocovat a taky hodně, hodně času pro sebe a pro svoje aktivity, pro svoje cvičení. Takže já jsem nemohla moc vysílat. Taky teda vysílala jsem. Vysílala jsem dvakrát s Járou Greenwaldem a dvakrát s Avou. A tam jsem v těch vysíláních vysvětlila, co se děje, že jsem v určitém výcviku a že tomu věnuju opravdu hodně času a hodně jakoby své fyzické i duchovní, i duševní přítomnosti. Takže potom takové vysílání je pro mě, řekněme, jako kdyby jsem nedokázala vymyslet jo, nějaký téma, který by bylo pro tuto dobu nosný. Jako kdyby všechny témata, které byly dřív, byly starý, jo, jak kdyby to bylo jako pryč už, jo, jak kdyby bylo všechno teďka nějak jinak a všechno nový. A my jsme se vlastně spolu domluvili, že budeme vysílat úplně naslepo, že si nebudu nic teda připravovat, že prostě budu mluvit to, co přinese duch, nebo co přinese ta chvíle, ten okamžik. No a tak proto jsme se setkali až teď. Nakonec ty jsi měl nějaké problémy, že jo, zdravotní a nějaké svoje si jedeš věci, což já vlastně ani nevím, protože já jsem tak zaměstnaná svýma věcma, že jako vlastně jsem si teprve večer poslechla ty tvoje videa, jo, včera, abych věděla, co se u tebe děje. No, a taky já si totiž, no, že povídej. Do toho skočím, je fakt, že my tak 2 měsíce kolem toho tančíme. A viděli jsme, nebo víme o věcech, o kterých tady nebudeme třeba, nebo nemůžeme ani tady veřejně mluvit a víme to, co se mezi náma děje, ale to, že já na Helenku jsem netlačil, aby jsme odvysílali něco, to je pravda, protože ve mně tak nějak nazrávala taková věc, že jsem si říkal, že až to bude mít tu správnou výpovědní hodnotu, až přijde to, co máte slyšet, a to, co bude opravdu důležité, a teď nechci dehonestovat to, co si třeba dělal do teďka, jo, ale opravdu jsem to jako kdyby pustil do toho vesmíru a říkal jsem, až to přijde, tak se zapojí hla a to bude mazec, jo, zase. A možná, že ten den právě nastal, dneska je 8.11., takže jako, že to přišlo právě a že dneska o tom budeme mluvit, tak já se omlouvám, zase ti předám slovo. No děkuju. No tak já myslím, že máš nejspíš asi pravdu. Tak jsem teda sama zvědavá, protože já opravdu jako mám pocit, že mám informační bombu, jo, ale já to ještě jako uvedu, jo, protože možná, že i ten úvod k tomu je takovej zajímavý, protože já jsem v noci nespala, já jsem měla takovej, já nevím, jo, prostě jsem nemohla spát z různých důvodů, jo, astrologicko, astronomicko, psychicko, jo, duchovních.
Ale přece jenom jsem usnula a zdál se mně sen. Jo. Se zdal sen, že mám přednášet a že nemám nic nachystaný. Jo, že nevím nic a že čekám, co mi přinese duch. Jo, tak tenhle ten sen vlastně jsem měla, ona je to vlastně pravda, jo, že jsem čekala, nebo vlastně nevím, nevěděla jsem, co bude, jo, nevěděla jsem, co budu říkat, jo, jako o čem budem, nic, jo, vůbec nic. A je to úplně přesně ta situace, kterou já vlastně procházím v životě, že jdu já do neznáma. A v podstatě jsem na to trénovaná už tou svou prací, protože když přijdou klienti, tak já taky nikdy nevím, co budou mít za téma, co si přinesou, co budeme dělat, jak to budeme řešit, co přijde. Jo, takže už dlouho se spoléhám na ducha, hlavně v té práci. No a dneska jsem měla taky pocit, že vlastně jdu absolutně do neznáma. A ještě jsem měla takový tendence, že si přece jenom něco nachystám, jo. Ale pak jsem poslouchala tebe, ty tvoje videa, nenachystala jsem si nic a fakt jsem se spolehla úplně jako... A to ještě je zajímavý, že před tím vysíláním dneska jsem měla domluveného ajťáka, který přišel, tady mě něco instaloval a dával dohromady a tak. A já mu říkám, ať se mě podívá na Skype, protože on se čas od času vypne nebo něco s ním se udělá, já ho neumím nahodit. Takže on to zase aktualizoval, něco tam prostě spravil a tak. No nebýt ho, tak já jsem nevysílala zas. Jo, jak všechno, jak ty synchronicity všechny krásně fungujou, že mám pocit, že vlastně on to dal do pořádku, než jsem vůbec stihla zjistit, že se tam něco seklo. Jo? Takže já mám pocit, že ty synchronicity mě nesou jak nějaká jako božská bytost v náručí tak, abych měla tu cestičku úplně umetenou pro to, co chci říct. No a tak co se stalo? Ráno, když jsem vstala, nebo ještě jsem nevstala, jsem jako nevstala, já si vždycky vezmu noťas a mrknu, co je novýho, jaký nový články, kde vyšly. No a zrovna dneska vyšel článek, dneska, jo, je tady datum 8. november 2021, jo, Geopolitics Astrology. A protože tady s tímhle tým se mě to stalo už několikrát, jo, tady s těma to stránkama, s těma článkama na téhle té stránce, že jsem třeba měla něco vysílat, ale přišel článek, tak jsem dala přednost tomu článku. Jo, už s tebou, několikrát. No a tak se to stalo dneska zas, tak já jsem se rozhodla, nebo řekla jsem si, aha, duch to přinesl, tak já to teda přečtu. Přečtu to, protože to je přesně to. Tento článek právě sděluje to, co já jsem hluboce přesvědčená už dřív, že se skutečně děje, že takhle to je a že my se musíme podle toho nějakým způsobem zachovat, zařídit, že podle toho, co tady teď přečtu, nebo co se konkrétně děje, my bychom si to měli vzít do úvahy a začít se podle toho chovat a jednat. Ale zase si myslím, že to dojde sluchu jenom těm, kdo jsou připraveni, kdo budou chápat, kdo poslouchají tebe, poslouchají mě a ti už jakž takž víjou, nebo dobře víjou. No ale v někoho to mine a pak bohužel no, pro něj. Takže já bych teda na úvod, protože on to ani není dlouhý článek, on je relativně krátkej, ale obsažnej. Je to vlastně, já jsem už poslouchala to původní video, z kterého je ten článek vlastně udělaný překlad. To video má 8 minut a v něm India Eco vysvětluje, co se teďka vlastně děje na planetě. A pod toho India Eco poslouchám už, já nevím co, rok asi, vždycky, protože je to ve španělštině, takže jako s automatickýma titulkama, něco je právě na tomto webu přeložený. Takže já už to sleduju, co to já, myslím si, že tam jsou hodně důležitý, relevantní informace. No a bohužel teda jsem zjistila, jak jsem si ho poslechla, toto video, ale jako s odjinut, jo, ne z YouTube. Tak dneska koukáme si na YouTube ještě ten jejich kanál a ten je možná už taky smazaný. Takže cenzura jede a myslím si, že teda to bude horší. No. Takže já bych teda se pustila do čtení, jestli můžu, nebo jestli chceš k tomu něco říct? Hele, je zvláštní, že v té španělštině nebo v té portugalštině teče spousta informací. Jo. No, určitě.
protože když někdo zná třeba Matiase de Stefana, jako tak tam, já jsem teďka nedávno zjistil, jak oni dělali tu cestu a otevírali ty klíče po tom celém světě, jo. A jaké významné věci ho dokonce přijal papež potom, jo. Protože on přijel do Vatikánu a teďka měl tu velký pocit, že má prostě oslovit toho papeže, a teď nevěděl jak, tak zavolal nějakému kancléři tam jeho a teď mu řekl, kdo je a co je, prostě teď si představ, že ty přijedeš do Vatikánu na svatopeterské náměstí a řekneš, že jsem nějaká Helena Heclová a mám silný pocit, že mám něco říct papeži, jo, a teď ty okolnosti se semelou tak, že ten papež ti nakonec tu audienci udělí, jo. No, mě by to nepřekvapilo. Já si myslím, že kdybych si takovej záměr jako dala, takže se to stane, ale já zrovna jako nemám potřebu zrovna papežovi něco říkat. Ale je to hezký. Jde o ten princip, jo? Jde o ten princip, že vlastně v současné době, tak jak ty to říkáš, ti přicházejí různí lidi a že máš takové věci, kdy tě to nese na obláčku. A že proto ani moc neděláš. A to se asi podle mě děje všem, co na tu cestu vyšli. Protože, jak se říká, projev pokoru a projev touhu něco udělat a prostě Bůh a vesmír ti pomůže, jako jo. Nehledě na to, jakou formou, ale prostě nepřestaneš se divit, jo. A to tak je, protože ti lidi najednou se ti začnou objevovat v tvém okolí, přesně jak to nazýváš, synchronicity, spousta těch významů je šíleným způsobem zprofanovaných, začne se to dít mimo tebe a začnou z tí chodit informace a ten vesmír se dívá, jak se k tomu stavíš. A pokud se k tomu stavíš, podle mě, aspoň trošku v záměru, tak jak on to vidí, tak ti pomůže ještě víc a pošle tě ještě dál, jo. A to téměř nemá hranice, jako tohleto, jo. A teď bych nechtěl bych ti skákat do řeči, prosím. No, ne, já bych tě právě chtěla vyzvat teďka, pokud budeme číst ten článek, tak pokud něco k tomu budeš mít, tak klidně mě skoč do řeči, přeruš mě a můžeme se o tom bavit, protože on ten článek je v podstatě krátkej a já pevně věřím, že si ho lidi otevřou a že si to pak nakonec přečtou sami, třeba i několikrát, protože je to fakt důležitý, je to prostě ostrý střelivo, nebo ostrým střelivem nabitá flinta, jo, tady tohleto. A opravdu, já jsem si to teda dala na svůj Facebook, když by to někdo chtěl hledat, a je to opravdu šokující, a tady mám na Facebooku napsaný, a to je teprve informační začátek, jemná vídeňská dívčí proti tomu, co přijde. Takže můžeme se do toho pustit. No, jo, ještě jsem chtěla teda říct, že toho India, jako, že to sleduju, jo, že to sleduju, tady ty španělské strany, ty informace, a máš pravdu, jo, považuju to za jeden z nejdůvěryhodnějších zdrojů informací. Tak čtu. A říkám, jo, ještě jednou, pokud budeš mít potřebu přerušit mě a něco k tomu říct svýho, tak já tě k tomu vyzývám a pevně věřím, že posluchači to pochopí a že to bude k dobrýmu, protože jako kdyby jsi to třeba nechal, ten svůj vstup nebo nějakou poznámku, protože já pevně věřím a vím, že to bude k věci. Třeba na potom, tak už se zase ztratí ten kontext. Jo? Takže jak budeš cítit, že bys k tomu chtěl něco říct, tak mě přeruš. Takže já čtu. India Eco vysvětluje subordinaci pozemské aliance vesmírné alianci nejen ve věcech pandemie. Emilio Siesto nazval tuto informaci nejdůležitější informací od India Eco v posledních 3 letech, kdy spolu nahrávají informace související se zveřejňováním součást finančního Q týmu procesu transformace planetárního sociálního řádu, bude mít pro nás nemyslitelně revoluční vliv na celý nám známý kosmos. Je to opravdu velmi výjimečné z toho důvodu, že India Eco se obvykle soustředuje na výslovně pozemské jevy, finanční a sociální. Jinak já jsem to video poslouchala s automatickýma titulkama, takže jsem z toho něco tak nějak jako včera předevčírem pochytila. Ale přeložený samozřejmě je to daleko lepší. A je tam toho hodně, jo, hodně
I jakoby skryto, jo, jako něco, co není explicitně řečeno, ale implicitně vyplývá, jako fraktál se to bude pořád rozvíjet a rozvíjet. Když si to budete číst potom, jo, když si tam půjdete a přečtete si to. Po případě o významnosti tohoto vzkazu není pochyb, protože video bylo během několika málo hodin, než jsem to stačila přeložit, to je poznámka překladatelky, na YouTube zlikvidováno pomocí univerzálního buzeranského kabalšému porušování norem cenzury a ostrej výraz tam, to nebudu číst rač. A určitě se objeví na Odyssey, kde je všechno bezpečně uloženo i bez povolení kabal. Tady taky použitej ostrej výraz, jo. Nebudu ho říkat, posluchači si ho určitě přečtou sami. Takže India Eko, ty si myslíš, že taková rozhodnutí děláme my, že my máme tu kapacitu, abychom mohli říkat, no dobrá, pojďme a povolíme tohle, anebo povolíme zase tamto a tak dál? Ne. Nepomyslel jsi někdy, že jsou entity, které jsou nám nadřízené, že jsou tam entity, které by nás mohly úplně jednoduše poslat do prdele a vyhodit nám celou planetu do vzduchu jen tak? To je jasné, ne? No a teď, myslíš si, že takové entity nám dovolí dělat si, co se nám zlíbí, jako myslí tady na planetě? Že bychom třeba řekli, hele, tohle se nám nelíbí a vypneme tuhle pakárnu, rovná se vojenský program a basta. Jsou prostě jisté věci a děje, které se mají stát, protože se musí stát a oni řídí a kontrolují to, co se děje. A tím tématem je proces filtrace skrze proces depopulace filtrem antidebility. Ale tento proces jsme nevymysleli my, rovná se Pentagona, agentury či aliance. A dokonce ani Kabala ho nevymyslela. Takže bych chtěl jen upozornit všechny, aby byli opravdu opatrní, protože to, co chtějí oni, je vzestoupení. A proto, aby se uskutečnilo vzestoupení, musí se vyčistit odpad. A když mluvíme o odpadu, mluvíme o způsobu myšlení, mluvíme o esenci života, energii a tak dál a tak dál. A porozumět tomu, co ti teď momentálně říkám, musíš chápat to, že jsme také entity a také provokujeme, vyvoláváme elektromagnetické pulzy, energetické pulzy. Takže když my tyto elektromagnetické pulzy nevyvíjíme, neevolucionujeme, tak oni jsou pro jednoduché řešení, prostě to vymazat a vyčistit. Já bych se tady chtěla zastavit a vyzvat tě, abys k tomu něco řekl. Já když jsem četla, ještě k tomu řeknu jednu věc, já když jsem četla kdysi dávno majský kalendář od pana Kalemana a ty jeho knížky, který kolem jako napsal, jo, jich mám hromádku od něj, tak on tam někde na jednom místě říká, že přijde čas, kdy my, prostě ti, kdo nebudou mít auru správného vyzařování, kdo nebude ze sebe, vlastně nebude vyzařovat tu nesobeckou lásku nebo jakoby dobrotu, ale ve smyslu neduální dobroty, jo? Ve smyslu neduálního dobra, tak prostě zemře. Jo? Kdo bude mít v sobě zlo, kdo bude mít v sobě, řekněme, nějaký nečistoty, bude zloděj, gauner, pedofil, nevím co, jo? Tak prostě bude vymazaný. Tu informaci už mám od roku 2008, že tohle toto se bude dít, prostě ten, kdo bude mít vyzařování aury nečistý nebo hnusný dokonce, tak nemá šanci. Co ty na to? No, to je přesně jeden z důvodů, proč mě podvědomé. Ono totiž, já jsem začal ty informace rozdělovat v poslední době na vědomé, podvědomé a nevědomé. A toho nevědomého spektra se k nám dostane velice malá část informací, protože opravdu to jsou věci, které v tom nevědomí, s kterýma se pracuje a které by ani možná někdy nám nepomohly nebo neměly by k nám doputovat a nebo když bychom měli je řešit, tak bychom je měli řešit v součinnosti s někým, který přesně ví co a jak nám to nadávkovat. Protože jako kdyby otevření celého toho problému by nás mohlo tak posunout, anebo tak nás posunout na špatnou cestu, nebo tak nás zamindrákovat s prominutím, že bychom to nebyli schopni ustát. A
O čem ty teďka mluvíš, to je přesně ta věc, kterou já jsem teď v těch videích začal mluvit, a včera jsem zrovna natočil jedno video večer v noci, které má otevírat právě ten cyklus Náš nový domov. To není náhoda, že mi to napadlo, ale ta inspirace přijde, tak jak přišla tobě tato synchronicita a ty o tom teďka mluvíš, tak to je to, že já tam mluvím právě o tom rozhodnutí a o tom, že každý může, ale nemusí. I ty vyšší bytosti, i možná bytosti, o kterých ty mluvíš, tak oni jsou v takové pozici, že nad tím zlobivým dítětem, které prostě, představte si, když vám někdo pořád zlobí a vy ho pořád omlouváte a pořád mu prostě umetáte tu cestičku, tak nakonec zjistíte, že z toho děcka prostě vyroste s prominutím lump a parchant. A až se ti rodiče jednou ztratí, tak najednou to dítě má v životě ale obrovský problém, jo? Protože najednou už není kdo by to za něho žehlil a kdo by za něho tu třeštičku ušlapával. A to je přesně to, o čem já mluvím, že my jsme už na takovém rozcestí, kdy ta trpělivost jako s tím a to omlouvání, že pořád oni přece přijdou k rozumu, ale my to vidíme na svých životech, že my prostě jdeme tou cestou a když se nám to hodí, tak jo, jdem. A když se nám to zase nehodí, tak zase z toho uhneme a podobně. A já mám takový pocit, že proto tady není místo, že neříká nikdo, že nebudeme chybovat, že to všechno bude zalité sluníčkem. Ale že ta snaha a ta touha potom musí převážit a že na tu cestu už konečně musíme vyjít. A pokud ne, no tak může nastat to, o čem ty mluvíš. Já některé věci třeba ještě nechci ventilovat, anebo nechci je ventilovat úplně veřejně, protože některé informace mám, ale opravdu to nebude pěkné a je to, máme to ale v rukou. Máme to v rukou, můžeme se rozhodnout, můžeme prostě úplně jinou formou to řešit a možná o tom se tady dneska budeme bavit, to budeme otevírat. Tak já bych zase, stačí takový vstup? Ano, přesně tak, takhle se mě to líbí, nebo řekl jsi to správně, protože možná ještě pořád je nějaká šance, nebo já bych řekla takhle, jo, já mám takovej pocit, takové, jo, je to pocit, nebo děje se to, nebo kolem mě se to děje. A vlastně, teď já už jsem o tom mluvila taky na tom s tebou, na tom svobodným vysílači v nějakém tom svým vstupu, já nevím, třeba před rokem, jo, že mám takovej pocit, jo, to není v článku, to říkám teďka od sebe, že mám pocit, jako kdyby někteří určití lidi byli oslovovaní, jako to se děje pořád, jo, ale tenkrát už jsem měla ten pocit, že jsou někteří lidi, kteří jsou nějak ze zhora jakoby uznání kompetentními, nebo jsou na správném místě v tu správnou dobu a jsou oslovovaní, jak třeba jako přímo ze zhora, jo, bych řekla, jo, konkrétně jako s nějakýma duchovníma bytostma, anebo jinýma lidma, kteří v podstatě tvoří určitou nějakou skupinu. A mně taky bylo, já jsem byla oslovena jak ze zhora, jo, duchem, to jsme spolu řešili, že jo, ve vysílání, tak několika lidma, kteří mají pro mě hodně důležitý informace, taky jsem byla oslovena jedním učitelem, který mě teďka hodně intenzivně vyučuje, proto procházím takovým silným intenzivním výcvikem. Takže jsou lidi, kteří jsou oslovovaní, aby z nich se stávali průvodci těch dalších a dalších, kteří chtějí taky, řekněme podle tohohle odstavce, co jsem přečetla, se dobrat té vlastní kvality takové, aby z nich vyzařovalo to světlo a ta láska a provázeli další a další lidi, aby se co nejvíc jich vlastně dostalo do toho procesu vzestupu. Jo, jsou to průvodci apokalypsou. Tady tenhle ten výraz jsem nevymyslela, ten mě řekl ten můj učitel, takže je to takový opravdu jako termín, který si myslím, že se rozšíří, roznese, že bude hojně, hodně používaný, protože já mám třeba takový pocit, že těch průvodců mám kolem sebe víc a všichni dohromady synchronizujou nějakým způsobem ty informace, co mě dávají, mě, tak jakoby
tvoří jeden celek, takovej koherentní, jo, takovej jakoby ucelený, celistvý, a někam mě to posunuje. A tito lidi zase mají kolem sebe nějakou skupinu, jo, která zase tvoří nějaký informační celek a zase je někam posunuje. A vytváří to takovej, nevím, jako vlnu prostě, vlnu, mně to přijde jako vlna, jakoby vlna za vlnou, která vlastně přitahuje další a další lidi, kteří jsou potom a budou schopní jít dál do té budoucnosti, která je pro nás už někde nachystaná. Jo? A tím, že se budeme dostávat do určité formy, do určité podoby, tak tam budeme moct vlastně vstoupit. Ale ti, kdo to odmítnou, tak asi ne. No. Takže já budu číst dál. Čtu, jo. No a my, Aliance, prostě jen hledáme formy, jak najít ten rovnovážný bod, ve kterém bychom mohli říct, no tak dobře, chceš si vzít, co si máš vzít, ale nech nám tu aspoň nějaké kritické množství, se kterým se potom bude moci pracovat. Co tady je vlastně napsané v tomhle odstavci? Já ho ještě jednou přečtu. No a my, Aliance, prostě jen hledáme formy, jak najít ten rovnovážný bod, ve kterém bychom mohli říct, no tak dobře, chceš si vzít, co si máš vzít, ale nech nám tu aspoň nějaké kritické množství, se kterýma se potom bude moci pracovat. No prostě tady Aliance o tom, to je vlastně hnutí odporu, o kterém jsem mluvila už kolikrát, když jsem mluvila o QAnon a tom hnutí, tak oni vlastně jsou v kontaktu s tou vesmírnou aliancí, ale oni se snaží zdržovat ten proces, brzdit, aby tady prostě jako zbyli, aby tady zbylo dostatek lidí, aby se udržela evoluce. Protože o to jde, aby my jsme šli do evoluce. Takže tady se děje jakoby boj, i ta aliance nějakým způsobem smlouvá, komunikuje, snaží se vytvářet různé podmínky a dohody a tlačí na lidi, aby se vlastně vyvíjeli, aby šli do sebe, aby pracovali na sobě, aby makali, jo, aby tady nás zbylo co nejvíc. Jo, jinak oni by nás prostě jako, protože jsme opravdu, to naše ego je už tak nebezpečný té planetě a tomu životu vůbec, že oni prostě jako se s náma už fakt jako nemazlej, jo, nemazlej. Ten můj učitel říká, že, a to vlastně říká Steiner, že vlastně my jsme měli tak skultivovat to ego, aby jsme se vlastně dostali do podoby já jsem. Jenomže se to ve velké většině prostě nepovedlo. Jo, prostě všichni, ty lidi mají, jako teďka prochází nebo dochází k takzvanému boji ega proti egu. A to je vidět, můžeš vidět, nebo já to často vidím, že třeba kolikrát, když je člověk v nějaké skupině, jo, jde do nějaké skupiny, že se tam bude něco učit, jo, nebo že tam bude proponovat nějakou myšlenku. Takže seš v souladu s skupinovou nějakou ideou a seš tam prostě a děláš, co umíš, děláš, co můžeš, ale najednou se dotkneš nějakého myšlenkového konstruktu nebo myšlenkového obrazu někoho jiného v té skupině, z které my bychom měli táhnout za jeden pro vás. A najednou vznikne obrovská bitva mezi těma lidma v té jedné skupině, jo, kteří by měli vlastně jako bojovat za jednu myšlenku. Takže se často stane, že ty skupiny se rozpadnou. Jo, já jsem si vždycky myslela, že je to tím, že jsou infiltrovaní. Jo, že prostě démoni, jako, jo, různý jako viry a entity, anebo fízlové, že prostě infiltrujou ty skupiny a že jako rozeštvou. Ale ono tak není, jako ty skupiny se často rozeštvou sami nebo rozpadnou sami, protože ego, že? Protože my ještě to ego nemáme tak zpracovaný do takové formy, aby bylo neegoistický, nesobecký a aby dokázalo přijmout názor toho druhého. Kolikrát ten názor je jenom mírně posunutý oproti tomu našemu, jo? A je to názor, my třeba nevíme, jak to je ve skutečnosti, jo? To je jenom o názor. A už si jsou schopni se jako navzájem prostě jako nikdy třeba nebavit, jo, nebo tak. Takže to je ten boj ega proti egu, no. No a k tomu teďka dochází. No a tím cílem je vlastně to, aby jsme v sobě, vygenerovali nebo našli touhu po tom dobru, po tom vzestupu, po tom posunu, jo, potom najít v sobě tu lásku bezpodmínečnou. Jo, takže já čtu dál.
Chápeš? Nebo chceš něco říct k tomu? Hele, možná, že bych chtěl k tomu něco říct, protože Řekni. přesně. Já úplně nebudu souhlasit s tím, že je to jenom naše, že je to jenom náš boj, jako že by ty ega jako proti sobě takhle bojovaly. Ano. Ale my vzhledem k velice nízkému vnímání toho, co se s náma děje a na jakých rovinách jsme manipulovali, tak určité procesy nechápem. Já si nemyslím, že to jsou věci, které tady by měly zaznít, protože oni jsou tak trošičku složitější. Ale že teprve ten čas a to, jak se to vykrystalizuje, teprve ukáže, až jak moc skutečně to naše vědomí a podvědomí a ta manipulace, která je právě na těchto úrovních, které z toho vyplývají, ovlivňuje náš život, protože někdy je zvláštní, že my něco chceme a snažíme se o to, a opravdu hodně se o to snažíme a pořád sklouzáváme a nejde nám to. Pak najednou dojde k nějaké situaci, kdy něco vyřešíme. Je to třeba nějaký sekundární problém, který jsme, zpracujeme nějakou životní situaci, něco odstraníme, na čem jsme pracovali a teď se nám to podaří zpracovat, podaří se nám to odstranit, odstínit, nebo najdeme techniku, která nám to umožní. A najednou to, co nešlo, stále to nešlo, tak to překonáme úplně s grácí, prostě normálně to hupstem ještě v prstem v nose a řekneme si, to není možné, když já 20 let na tomhle pracuju a nebyl jsem schopný udělat krok dopředu a teď to přišlo. To znamená, opravdu bych chtěl říct, že na té formě těch znalostí, ale které nejsou běžně v těch polích a v tom, co my víme a co k nám doputuje, takže tyto věci nejsou úplně známy. A já jsem na to narazil teďka v poslední době několikrát, že jsem si o něčem byl téměř jistý, že to dělám dobře a že tam žádná další alternativa už nemůže být. A pak mi bylo ukázáno, že to je úplně jinak. A teď, až mi to bylo řečeno, tak jsem to teprve pochopil a říkal jsem si, jak jsem mohl být takový blout, jak jsem mohl být takový blázen, že jsem si myslel, že tohle to mám zvládnuté, přitom tady je ještě tolik zadních vrátek, na které mě vůbec nepřišly do mysli. No, nepřišly, protože já jsem měl tohle všechno zablokované. A musel mě někdo k tomu dovést, musel mě to někdo otevřít a teprve pak jsem byl schopný to vidět. Ale kdybych šel svojí cestou, tak bych k tomu nikdy sám nedošel. Jo? A to je to možná nechat si pomoci někdy. Jo? A tady ta spolupráce je nutná. A já si mnohdy, když se podíváte, i třeba ty mluvíš o té alianci, tak oni všichni mají svoje privátní zájmy. To není tak, že by ta země byla někde prostě, že by každý řekl, no tak to je priorita, musíme všichni jim pomoct. Ne, to je tak, jak s těma státama, my pomůžeme třeba, když je někde problém a podobně, ale každý má ten svůj interní prostě zájem a vidíme to na tom, když jsme přišli na ten západ a teď jsme si říkali, jak oni všichni přijdou a budou se moc, a jenom se roztrhnou, jak nám budou chtít pomáhat, jo. A nakonec jsme zjistili, že ani po těch 30 letech jsme se nedostali na tu jejich úroveň a že tam vždy byl ten interní zájem. To znamená, ano, my něco pomůžeme, něco tam vybudujeme, ale jenom tehdy, kdy na tom budeme nějak participovat, kdy na tom budeme nějak profitovat a kdy stejně si zachováme ten odstup a budeme se mít líp. To znamená, pokud se nacházíme ve stejných úrovních a v stejných vibračních úrovních, tak samozřejmě tam můžou být určité technologické a technické změny. Ale bavíme se pořád o dualitě. A v té dualitě budou ty problémy a ty věci, které nás potkávají, budou podobné. Možná ne na stejných úrovních, možná to bude výbračně jinde, ale ty asi víš, kam mířím, ale budou více méně, budou se týkat stejných věcí. A to je to, co jsem k tomu chtěl říct. No já jasně, jako ty jsi chtěl říct to, nebo podíval ses na to, jak to bylo třeba po sametové revoluci, jak nám tady nabízeli, jak nám budou pomáhat a pak nás vykradli a ukradli nám a i to, co ještě jsme ani jako nevydělali, že jo, jsme zadlužená země naprosto neskutečným způsobem a v podstatě to začalo tak, my vám pomůžeme, že jo. Ale tady se bavíme o trošičku jako něčem jiným, jo. My v podstatě jako nemůžeme vědět,
kdo je to ta aliance, že jo, ta vesmírná aliance, jo, já to tady teďka čtu, oni nás prostě klidně vymažou, oni prostě taky mají, samozřejmě mají svoje zájmy, ale hlavní zájem toho ducha, teď mluvím o zájmu ducha, je evoluce lidí, protože my jsme vlastně jako ještě ani moc lidí nejsme, jo, my jsme v podstatě ještě pořád skoro zvířata, takže my se máme, to je náš zájem lidí, kteří tady patříme na tu planetu, se vyvíje, jo, duch něco chce, tady aliance něco chce a tady aliance pozemská, jak jsem tady řekla, nebo oni tvrdí, jenom se snaží brzdit ten proces, aby tady těch lidí zbylo co nejvíc, který by šli do toho vzestupu. Podle mě na tom nic špatně není. Jo? A co bude, my nemůžeme vůbec ovlivnit, jo? Jako co se z toho vyklube nebo nevyklube. My se můžeme jenom snažit vidět to, co se děje, ty reální procesy a to energetické nastavení, tu energetickou realitu. To my můžeme, na tom můžeme intenzivně pracovat, jo? Různýma způsobama. A o tom, nebo od toho jsou tady ti průvodci, jo, ti průvodci. Protože vlastně oni s náma pracují. Jo, ještě jsou tady, jako samozřejmě není to úplně jednoduchý, ale věřím, jsem přesvědčená, že jsou tady síly, které usilují o evoluci lidské bytosti. Jo, a za ty, jako to je můj zájem, jo, za ty já bojuju a věřím, že aliance taky. Takže čtu dál, jo. Chápeš to? Oni nás prostě už mažou z mapy. A je to, co už jsem ti říkal. Můžeš tomu věřit, nebo se můžeš rozčilovat, ale to je realita. A tuto realitu nám prostě budou dělat, nebo spíš chtějí to tak udělat. Chtějí, abychom se posrali z toho všeho. A to všechno proto, že chtějí už prostě otočit stránku a pokračovat. Protože my jsme pro ně chyba. Pro ně jsme prostě chybou. Jo? On tím myslí samozřejmě tu kosmickou vesmírnou alianci, jo? Protože jako když oni se tady na to dívají, jak to tady ničíme, jak se ničíme navzájem. Ještě k tomu egu, jo? Já jsem terapeut a já často, když třeba se mně něco takového stane, že mě někdo napadne, protože mám nějaký trošičku jiný názor než on, nebo jenom jiný obraz té reality, tak já jsem naprostým klidu, jo? Protože mě se to nedotýká. Já vím, co se děje, vím, že já jsem třeba ani nechtěla se nějakého člověka dotknout, ale on to vnímá třeba jako útok, tak zaútočí, ale mně se to netýká, já už to vůbec jakby neřeším, jo, já to mám, já to uvádím teďka jenom jako informaci, že to je ten boj toho ega proti egu a ten nás má kultivovat, jo, ten nás má vycvičit. My máme ti, kterých se to týká, jo, když bych se třeba naštvala, nebo rozčilila, nebo stekala, tak bych si řekla, aha, něco je ve mně, jo, musím na sobě pracovat a jít do toho, jo. Takže já se nezlobím na ty lidi, kteří na mě útočejí, ale já bojuju nebo pracuju na svých slabostech. A oni, jak on tady říká, India Eco, že chtějí, abychom se posrali z toho všeho, jo. To je přesně říkal Steiner, Rudolf, už kdysi před 100 letama, víc než 100 letama, že bude tady jednou takový utrpení, takový chaos, takový blázinec, takový boj a válka válek, aby konečně v těch našich srdcích se generovala nebo vyrostla nebo se zrodila touha po posvátným dobru a po té evoluci. Jo? Takže jo, tady tenhle článek mě vlastně dává tu informaci, že ten Steiner měl pravdu. Jo? Že to bude, jo? Oni nás budou, nebo i sami sebe navzájem budeme tak trápit, tak týrat, že nakonec to prosím tě, chvíličku mluv, mě tady někdo zvoní, tak já se odmlčím, jo? Dobře, dobře. Takže já čtu dál. Jsme chybou v univerzu, chybou v časoprostorovém kontinuu, prostě chybou, osinou v prdeli, tady říká. No tak ono jako vlastně v tom univerzu, každá hmota je vlastně, vznik hmoty je vlastně jako kdyby porucha, jo, abych řekla, nebo nějaká deformace, jo, deformace v tom časoprostorovém kontinuu. To jsem zrovna četla v nějakým 20 let starým článku, ale ten bych musela mít tady po ruce, abych to dokázala přesně interpretovat. A udělají z nás trus, jestli se prostě neozdobíme hezkými vlastnostmi a nezačneme se dívat na cestu, na chodník,
Jo, takže oni se už fakt s náma nemažou, nebudou se s náma mazat. A ta vakcinace a to, co se tady děje, vakcinace, testování, roušky, to je vlastně způsob, jak se zbavit těch, kdo spolupracují s Matrixem, kdo nejsou schopni se podívat na tu situaci, na tu realitu z hlediska té pravdy nebo z hlediska té energetické reality. Jako oni, ta aliance a její vesmírná a její pozemská, oni nechcou ty Matrixáky. Oni nechcou už lidi, kteří se vohnou před každým politikem, před každým šéfem, před každým idiotem, kteří poslouchají, sedí před tou televizou a poslouchají ty nesmysly, co tam jsou, kteří se dívají na... Teď jsem si vzpomněla, teď se mě vybavila taková příhoda, která je asi, já nevím, týden stará nebo 14 dní stará. Já jsem se dívala, nebo nedívala, jsem vařila prostě. No a manžel si pustil Superstar nebo Československo má talent, nebo nějaký takovej pořad, kde je taková ta porota z těch hvězd, že jo. To nevím, jak oni se jmenujou, ty porodci, to si nepamatuju, ale vy určitě víte, jo, je tam spoustu světel a různý efekty světelný a tak. A obvykle tam vystupují různí umělci, bych řekla v uvozovkách, zpěváci začínající, kteří zpívají pokud možno nějaký hity západní provenience, většinou americký, takový ty, co víte, nebo já sleduju hudbu, miluju hudbu a od malička poslouchám hudbu, jak z magnetáťáku, z rádia nebo z desek, pak jsem si začala hledat svou hudbu, chodím na koncerty, mám přátele, muzikanty, takže já vím, co je dobrá hudba, já to poznám. Ale to, co se teďka vydává v rádiích za hudbu, to není hudba, to je výrobek už, to je produkt, to je vymýšlený na počítaču, je to prostě vyrobenýho něco. Tam už necítíte žádnou invenci, nehledě na to, že spoustu těch hlasů je vykrásněných, je zpravovaných, zhezčených, aby byly podle přání třeba nějakého objednatele nebo někoho. A v tom pořadu tam přišel človíček, který byl takový jemnej, citlivý, něžnej, bych řekla, duchovně založený kluk. A řekl, já nevím, jestli měl křížek na krku nebo něco, a řekl, že je věřící a že naspíval písničku, kterou sám vymyslel, i sám si vymyslel hudbu. A ta písnička, že vyjadřuje jeho pocit nebo jeho nastavení, jeho srdce, že přišla z jeho srdce. A my jsme si sedli, jo, manžel i já, i jako Helenka, dcera naše, a teďka nás to přimrazilo k té televizi a my jsme poslouchali, jo, zase zapomněla vařit, protože ta písnička byla opravdu ze srdce, byla autentická, byla z ducha, byla krásná, on zpíval o andělech, o andělských bytostech. V podstatě už si to moc nepamatuju, protože já už jsem na to pak zapomněla a teďka se mi to vynořilo. A teď jsem viděla, Helenka má slzy v očích, manžel skleněný v oči, já jsem měla slzy v očích, jo, tou opravdovostí, upřímností, autenticitou, něčím navíc, jo, něčím, co to mělo nad jakoukoliv produkci, kterou jsme tam viděli ten den zrovna, no i nad produkci, kterou poslouchá člověk v rádiu, a teda rádio už neposlouchám vůbec, protože to se opravdu nedá, jo? To už je opravdu jako robot. A teď jsem se koukala na tu televizu, i ti porodci měli slzy v očích, všichni brečeli, jo? Všem se to jako by líbilo, ale ten chlapec nespíval úplně čistě. Jo? Pravda je, že sem tam se mu tam nějaké, jo, něco uteklo, ujelo, ale vyzařoval z něho duch. Jo, vyzařovala z něho láska, vyzařoval z něho cit, byla tam krása, bylo tam něco nadpozemského. Ta příhoda pak pokračovala tak, že on skončil, porodci, všichni čtyři, měli slzy v očích a šli ho všichni mu řekli, že se do toho pořadu nehodí, že mu dávají ne. Jeden tam snad se jakoby pokusil říct něco, že jako nespíval úplně čistě. Ale řekl, že ho prostě odmítají, že ho neberou. A teď všichni vstali a šli na to pódium a šli ho tam objímat. Jo? Já jsem na to zírala jak přimražená. A
A říkala jsem si, toto snad není možný tady toto. Tak oni ho odmítnou. Oni moc dobře vědí, že něco, co je od ducha, něco, co je od Boha, něco, co je vlastně nebeské krásy nebo je inspirovaný nebeským královstvím, tam nemůžou pustit, protože to je satanský, démonský pořad zase pro stejný metrixáky, jak jsou oni. A pak tam ještě dělají ty opičky, že ho tam jdou objímat na to pódium. No to bylo jako neuvěřitelně poučný. Jo? Ten člověk tam se předvedl ve své největší kráse a slávě, bych řekla. Ale teďka oni řekli, my tady tě nemůžeme pustit, protože sem se nehodíš, pak ho tam šli objímat. Ale všichni viděli na tomhletom příkladu, viděli, jak to je. Jo, jako na tom byla vidět ta pravda. Do démonského satanského pořadu tady, který my děláme pro ty metrixáky tady, pro ty všechny, jako, co jsou tohle, tak ty se nehodíš, protože ty prostě si přinesl opravdu krásu a opravdu srdce a opravdu něco svýho. To pro mě teda jako velice poučný. A je to před 14 dněma to bylo. Hele, já jsem pracoval v 94. roce v jednom, abych tady neříkal kde, tak prostě byla to jedna instituce. A teď jsem taky tam pro jednoho klienta něco chtěl a šel jsem za ředitelkou a říkal jsem mi to a i ekonomicky jsem mi to zdůvodňoval. Ona mi řekla tenkrát něco podobného a to už je let, 94. rok. Ona mi říkala, ty se tady nehodíš, ty máš velké sociální cítění. To bylo už tenkrát, jo, a já jsem, a to bylo zvláštní, že mezi těma obchodňákama, oni všichni byli strašní biznesmeni a fakt jako šli po tom kšeftu, jak se říká, jak slepice po flusu. A já jsem mezi nimi působil takovým dojmem a oni třeba mě brali, protože já jsem byl schopný jim říct to, co si nikdo k ním nedovolil, jo, a úplně natvrdo, jako jo, ale díky tomu, že asi to vnímali, jako kdyby tu pravdivost toho, tak já jsem s tím neměl problémy a jako všichni se celkem za mě tam stavěli. A to bylo zvláštní, jo? Přitom jsem měl to velké sociální cítění. Jo? A ono to rozděluje, ale možná, že právě, že tíhle lidi jsou teďka třeba, aby přicházeli. Proto mi možná bylo tak dobře na těch mariánských zjeveních, kdy tam právě tíhle lidi byli, kteří v tom životě třeba nic neznamenali, ale oni tam šli s tím srdcem na dlaní. Oni tam prostě nic nepředstírali, oni tam přicházeli, protože měli velkou úctu, chtěli děkovat za to a chtěli měnit svoje životy. A je jedno, v jakém systému, v čem to je, ale prostě změnit ten svůj život. A tím, že začne člověk měnit svůj život a má k tomu vyšší pohnutky, tak se potom začne dopracovávat k dalším a dalším vyšším cílům a třeba ho to přivede tam, kam ani ze začátku nemířil, nebo vůbec o tom ani nedoufal, že by se tam dostal. Ale to všechno ho už posune automaticky a ty o tom mluvíš. Jsou to ty synchronicity, nebo ať to každý nazývá, jak chce, ale tohle to se dneska děje. To znamená, je důležité na tu cestu vykročit. Vykročit sám na tu cestu, udělat ten první krok a začít se zamýšlet nad svým životem, nějak ho vnímat a začít prostě ty běžné lidské věci, jako nelhat, nekrást, nepodvádět, prostě neubližovat nikomu, nepomlouvat, začít praktikovat a ten život se začne měnit. Ale to je tak těžké v té lidské společnosti, která jedná úplně jinak a má jiné pravidla, že skoro si až neodvažuji o tom tady mluvit. Tak hele, je to trenažér, no. Jako v té lidské společnosti, nebo ono, jak jsem řekla, ještě nejsme lidi, jo, mnoho z nás ještě nemáme, o mnoho z nás se to říct nedá, tak oni jsou vlastně pro nás taková kulisa, takový trenažér, takový tréninkový prostor, na kterým my zrajem, jo, takže to, co kolikrát jako považujeme za překážky, tak jsou benefity, které když překonáme nějakým způsobem, tak nás obrovsky posunou. Takže já jsem proti tomu jako ne to, jo. Takže no. Já čtu dál, jo. Ano. A teď nevím, kde jsem přečetla. Tedy jsme chybou v univerzu, jo, to jsem četla, a udělají z nás trus, jestli se prostě neozdobíme hezkými vlastnostmi a nezačneme se dívat na cestu, na chodník. Na jedné straně věříme tomu, že jsme papežové galaxie a že jsme nějak důležití idioti. Takže toto je téma.
Proč myslíš, že celé tohle dělám a proč vám to říkám? Je opravdu moc a moc věcí, které prostě nemůžu říct, protože jestli bych to řekl, jen bych všechno zhoršil. A já preferuju jít pomaličku, polehoučku po tvrdým kamení a tak to vytahuju pomalu. Ale neboj, dřív nebo později se tyhle všechny věci budou vědět a celá ta věc bude hotová. No takže za sebe říkám, fakt teda máme se asi na co těšit. Ale ta hlavní myšlenka je odstupňovat to trošku a aby to nebylo všechno tak jednou ranou a aby se lidi nějak krok za krokem mohli aspoň psychologicky připravit. A jestli se s tím něco dá udělat? Nic. Nebo jestli se to může nějak přibrzdit? Kdepak? Proč? Protože to je sračka. Rovná se odpad. Čtu to, jak to tady je. Protože to všechno je v samotných vlastnostech lidských bytostí. Rozumíš mi? Je to myšlení stáda. Stádní myšlení. Jaké myšlení existuje? A nebo jinak? Jak bych ti to vysvětlil? Jo, uvědomte si, že to je překlad z videa. Jo, takže vlastně oni jako ta aliance nechce stádní lidský bytosti. Ona chce lidí, s kterými se dá něco dělat. Pamatuješ si, jak jsme v jednom z minulých pořadů mluvili o naší ochraně jako stáda, jak se chránit? Tak jo, geniální. Ale potom ještě jedna taková část, která je špatná na tom kolektivním faktoru lidství, na tom davovém faktoru, že tam chybí kritické myšlení. Kritické myšlení slouží k tomu, abychom mohli pracovat ve skupině a na programu. Ale tato práce ve skupině také vyžaduje ve svém základu také individualistické myšlení. A každý musí mít schopnost rozlišování, rozpoznávání, rozeznávání a nenásledovat masu. To je důležité. Ten článek je plný důležitých věcí. Jo, to je vlastně přesně to, o čem vlastně mluví i Jung, mluví Steiner, mluví Rudyard. Prostě jo, my se musíme individualizovat, my musíme se stát já jsem, my musíme mít kultivovaný to ego, musíme se vymanit ze skupiny, přestat se vlastně jakoby identifikovat, s mnoha věcma, jo? Identifikovat s kolektivitou. Takže se z nás musí stát individualizovaný bytostí, který se potom vlastně vrací zpátky do toho kolektivu a už svým způsobem dokážou spolupracovat každý za sebe. On tady říká, že každý musí mít schopnost rozlišovat, rozpoznávání, musí mít kritické myšlení a tak dále. Ale já ještě dodávám, musí vidět. Jako, jo? Nemusí jenom kriticky myslet, ale musí vidět realitu. Musí mít takové nastavení, aby vycítil, jak ty věci jsou. To myšlení a ten jazyk, ta slova už jenom slouží jako popis té reality nebo popis toho, co vidím. A když něco vidím, můžu to popsat z různých stran, různýma slovama, různýma myšlenkama. Jo? Takže to je jenom za mě, jo? Musí vidět. Proč? Protože proč by se měla následovat, rozumíš? My jsme schopni ze základu rozlišit díky základům našeho vlastního chápání věci, které jsou, od věcí, které nejsou. Problém zde tkví v tom, že stejná věc, která nás chrání, nás také zabíjí. Tak to je problém a to je ten rozpor. To chápu. Tito lidé pochopili, že proces následování masového myšlení bude následovan procesem masového očkování. A lidi jezdí do různých zemí, ale jim na tom nezáleží, že umírají. Prostě si řeknou, jdeme na to, páč to říká vláda, taky všichni lékaři to říkají, všichni to tak říkají a já se tam musím jít určitě naočkovat. A udělá to. Udělá to, ačkoliv ví, že lidi z toho umírají. Abych mluvil o tvém tématu, že umírají lidé, ale pokračuju. A to je to místo, kde je problém a co se teď děje. Radku, já bych tě poprosila, myslím, že máme už hodinu za sebou. Kdybys tam dal písničku a pak budeme pokračovat. Já jsem ti poslala písničky v mailu. Já jsem to teďka teprve objevil. A mám teda staženou jednu, tak ona tak ta jedna bude asi stačit, jo? Mm-hmm. Tak jdem na to. Já se tě na začátku po téhle písničce zeptám, proč jsi vybrala zrovna tuhle písničku, jestli máš k tomu něco. Protože ji mám ráda. A víš vlastně, co je v tom názvu? A když jsem si na ní vzpomněla, je to teda vlastně jako, nevím, třeba 14 dní, nebo tak, jsem si vzpomněla na ní, tak jsem si vybrala semka. A dívala jsem se na ten text, o čem on vlastně zpívá. No, ona je, vlastně, ta Nita. Jako. Ona, no. A to vlastně, já nevím, Twist in my sobriety se dá přeložit jako obrat v mé střízlivosti, nebo
jo, něco takového, že twist je vlastně kroutit jo, takového něco jako takže obrat, jo. Sobriety je střízlivost. No, ten text je hodně dlouhý, jo, no. A zajímavý a moc pěkný, i to video je pěkný, takže jako když si pustíte Tanitu Tikaram, tak je to vlastně její největší hit. Mm-hmm. No. Ale no. Je to vlastně v podstatě jako taky o vidění, že jo, o tom ona, jak ona vidí věci, protože ona si vlastně svoje písničky skládala sama. Mm-hmm. Je to jedna z písničkářek, který jsou, jak jsem říkala, autentický, jsou sami sebou, jsou svoje a dělají to, čemu věří. Jo, nedělají nic, nebo si myslím, aspoň, že to nebylo na kalku, že ona složila tuto písničku i celý tu desku, kterou jsem kdysi měla, nebo já ji mám doteď, že je všude dostupná. Takže že vlastně tomu věřila a ne proto, že myslela nebo kalkulovala, že to bude hit tady toto. Takže hele, jako tyhle ty lidi mám ráda. Já mám známé prostě hudební producenty, jo, a s jedním jsem v blízkém kontaktu, protože spolu probíráme třeba takové i věci, které jdou tak trošku, nejsou jenom o té hudbě, ale bavíme se i o těch merchích, o tom, co je zatím. Ta skupina těch lidí, který si vezmou toho daného interpreta na paškala, teď je prostě drtí a drtí a oni mají určitou uniformitu, o které si mluvila právě u té soutěže, u té Superstar, že je potřebou dostat do určitých klíše, aby byl ten člověk úspěšný, aby byl prodejný, jo? Že to je přesně ono, ten člověk se jim prostě do té škatulek nehodí, tak může být sebe lepší, může vyjadřovat fluidům a dřív by ten člověk prorazil, protože by ty lidi, jestliže ti lidi to budou cítit a budou nad tím slzet a podobně, tak to je přece to, ta emoce, jo, kterou to má vyvolávat. Jo? A já si myslím, že ty merge, které to dělají komerčně, tak ty na těch emocích pracují, ale pracují na nich možná jiným způsobem a ne, oni nejsou opravdové. Jo? Tak to prostě cítím. A to se mi nikdy nelíbilo. No? Ale vrátíme se k tématu, jo, to byla jenom taková odbočka. Tak ono to souvisí s tím tématem, protože v době, kdy vzniklo tady tohleto album, tak ještě byli v tom kulturním prostoru slyšet a vidět umělci, kteří skutečně něco přinášeli, kteří tam přinášeli to svoje, jo, ještě nebyli uniformovaní, ještě nebyli vlastně sformátovaní do jednoho, jak kdyby, schématu, který je teďka žádaný, ale jako to byla doba, kdy se ještě dalo poslouchat, kdy se ještě dalo mnoho hudby najít. Jo? Nemusel člověk ani tak nějak jako být tím hudebním archeologem, ale teď to už je jako opravdu, jak kdyby vrcholí, jo? Ta stádnost a to kopito, podle kterého nám servírujou to, čemu oni říkají hudba, ale pro mě to jako žádná hudba není. Jo? Pro mě už je to nějaký produkt, jako výrobek, jo, nebo něco takového. Už je to hodně, hodně chtonický, hodně démonský. No, tak já bych pokračovala, abych ještě takový kratičkej článek vlastně mám, aby jsme ho dojeli a měli nějakou volnou zábavu taky potom. Takže čtu dál, takže on tady vlastně v tom odstavci, o kterém jsem mluvila, říká, že lidi masově a úplně zhypnotizovaně jdou na to očkování, i když vědí, už jako mnoho lidí už ví, že z toho lidi umírají, že jsou z toho nemocní, ale jdou na to, protože jdou všichni, protože jde soused, protože jde sousedka, protože musí do hospody, musí na hokej, musí tohle, tamhle to, jo, ale prostě takhle to prostě je, oni tam jdou. Já jsem třeba potkala včera, jsem byla uklízet tady na firmě a potkala jsem dvě takové tetiny, nebo já jsem něco dělala venku, sbírala ořechy nebo co. Takové dvě tetiny obyčejně šly a povídali si a říkali, no ta Vendula byla na očkování a bylo jí z toho špatně, je z toho celá nemocná, vždycky byla zdravá, teď je se furt vošivá, že jí něco je, no šla na další očkování, je to ještě horší. Jo, jako tak lidi se o tom baví, jo, oni to vyjou, ale jako kognitivní disonance, oni se snad nespojí. A nebo dcera taky mě říkala něco v tom smyslu, že nějaká její kámoška, že má tatínka, který byl vždycky zdravý, ale po vakcíně furt mu něco je a dvakrát už ho vezla rychlá do nemocnice. Jo? Takže ty lidi si toho všimají, ale mnoho z nich fakt tam třeba půjde. Jo? To je ruská ruleta tady toto. Takže já čtu dál. Takže to je ten problém, jo? Že lidi jsou masoví a tyhle ty lidi ta aliance nechce. A teď, když říkám aliance, myslím pozemskou i kosmickou.
Takže ten evoluční proces, o kterém mluvíme, nařizuje, že v určitém bodě musíte mít individualistické kritické myšlení. Ten, kdo toto individualistické a kritické myšlení nebude mít, nebo ho nebude schopen, ten, kdo nedokáže převzít osobní zodpovědnost a nedokáže se rozhodnout sám za sebe a bude se rozhodovat na základě ovčího masového davového myšlení, tak takový člověk nebude mít žádnou schopnost, rovná se možnost, udržet se operativní na této planetě. Jo, já to přečtu ještě jednou. Musíte mít individualistické kritické myšlení. Ten, kdo toto individualistické a kritické myšlení nebude mít, nebo ho nebude schopen, ten, kdo nedokáže převzít osobní zodpovědnost a nedokáže se rozhodnout sám za sebe a bude se rozhodovat na základě ovčího masového davového myšlení, tak takový člověk nebude mít žádnou schopnost, rovná se možnost, udržet se operativní na této planetě. To je jednoduchý jak facka. A v dlouhodobém horizontu to bude tak a bude to proces systematický, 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 systematický. To tam fakt v tom videu je, jo, já jsem to tam fakt slyšela, opravdu to 4x opakuje. Systematický proces, kde dnes udělají vakcínu, zítra ji udělají ještě jednou a potom zas něco vymyslí, potom zas nějakou další pakárnu a tak dál a pořád, až je všechny pronajmou Coca-Cola, vtip, až se z toho kompletně poserou. Nevím, jestli jste pochopili metaforu s Coca-Colou, ale to není až taková metafora. Ale jestli ne, tak ti to později vysvětlím. Ale to, co se musí říct, že mluvíme o masové spotřebě, mluvíme zde o produktu masové spotřeby. Mluvíme o tom, že existují produkty, které, když je otráví, okamžitě zlikvidují 150 milionů lidí. A neupřesňuju, že si ho musíš píchnout. Kde pak? Tady ho máš, kup si ho, popadni pod paži a běž. A vy ho koupíte, abyste ho vypili, takže abys to pochopil, udělám ti sračku, kdykoliv se mi zlíbí. Rozumíš, co tím chci říct? Ale takových je milion věcí. No, prostě tráví ho na milion způsobů. Čtu dál. Problém tkví zase v tom, jestli je to naše rozhodnutí. Můžeme my jako Aliance, po případě Pentagon, kontrolovat tento proces? Ne, je to nemožné. Je to nemožné a je to nemožné, protože karty jsou na stole. A bez ohledu na to, jak moc chcete něco udělat, aby se tomu zabránilo v nejbližší budoucnosti, tak to nebude k ničemu. Ba navíc to věci ještě zhorší. Nebude to k ničemu. A oni to stejně v určitém okamžiku ten svůj plán dokončí. A ti pitomci jdou rovnou na jatka. Ba co víc, když mu chceš říct, podívej se na to blíž, jo, tak jako, nebo když my říkáme těm lidem, nechoď tam, nechoďte se očkovat a tak, je to špatně všechno. Tak je ještě zprostej a ti odpoví, věž do prdele z kurvy synu, konsparanojkaři. Takže ho pošle konspiratoře, do prdele, ne? Nebo konspiratoři. No, jako on to tady jako má tak napsaný, takže jo, je to překlad, jo. Takže ho pošleš do prdele taky, ať se táhne zabít, debil. Jo, tak je to, jsou to ostrý výrazy, já nevím, že Radku je nemáš rád, ale prostě je to tady tak, já to tak říkám, protože možná i ty výrazy, prudky takový, jako mají svůj smysl. Takže toto je to hlavní téma. To je to téma. Tohle to celé je vytvořeno takovým způsobem, který nedovoluje věci zastavit, protože je přímo navržen způsobem, aby proběhl proces přírodního filtrování lidských jedinců. Jestliže jsi jedinečný, tak tedy ano, pojď k nám, jsi vítán. Takže takto je to všechno jednoduché. Není tam moc tajemství. Takže ještě jednu větu. Jestliže jsi jedinečný, tak tedy ano, pojď k nám, jsi vítán. Takhle je to všechno jednoduché. Není tam moc tajemství. Já si myslím, že ještě v tom videu byly nějaké slova, že on tam říkal, aby jsme si nepřáli, aby přišli ty mimozemšťani sem, ale to nevím, jako nejsem si úplně jistá, že jsem to neslyšela někde jinde nebo tam. A takže to je ten článek, jo, je opravdu kratičkej, ale potom ještě tady je tam ještě několik věcí dalších ohledně kvantového systému a tak dál. A pak je tady ještě humanitárním pracovníkům. Takže to bych ještě přečetla. Budeme mít nový vzdělávací systém s osnovami vytvořenými kvantovým vědomím, který bude připravovat a vyučí děti v opravdu chytré děti, které již budou plně připraveny na nový zlatý věk lidstva. Aliance vytvořila nový kvantový internetový systém, který může být dokonce realizován v celé galaxii,
pro intergalaktický obchod. Kvantové vědomí to může udělat, že systém Starlink bude mít omezenou aplikaci a pouze v období přechodu. Brzy už bude zastaralý. Není přeci zapotřebí žádných satelitů, když máme kvantové vědomí, které pracuje pro nás. Aliance nám poskytne agenta Aliance pro každého humanitárního pracovníka, který prochází jmenováním vykoupení směny. Tato vysoce vyvinutá duchovní bytost bude náš poradce, důvěrník a přítel, tak jak se postupně naučíme být nejlepšími humanitárními pracovníky, jakými jen můžeme být. Jediné, co musíme udělat, je udržet naše vibrace lásky na vysoké úrovni a požádat o věci, které potřebujeme. Mohlo by to být dokonce i tak, že se dostaneme k pochopení této rady. Požádejte a bude vám dáno způsobem, který konečně dává smysl pro naše mysli a způsobem, kterým můžeme skutečně aplikovat tento slib v našem životě a abychom našli radost, kterou hledáme. Je to to, co je míněno tím, co se nazývá zlatým věkem lidstva? Nakonec se dostaneme k pochopení sebe jako božích dětí a najdeme naši svrchovanost v jeho království na zemi. Jsme opravdu milováni, lásku a světlo a radost. Nové kvantové osnovy Institute of Physics se skládají z volně dostupných online učebních a výukových materiálů pro první kurz univerzitní kvantové mechaniky, počínaje dvouúrovňovými systémy. Tento přístup okamžitě ponoří studenty do inherentně kvantově mechanických aspektů tím, že se zaměří na experimenty, které nemají klasické vysvětlení. Platí také pro Českou republiku. Kontaktujte přímo Týma Ballarda. Prosím, pomozte dětem a dospívajícím, donuceným a zmanipulovaným myslím, svedeným k uctívání satana, hlášením těchto skutečností právnickým osobám. Nahlašujte jakékoliv satanské aktivity, které jste pozorovali, zvláště kolem vašeho sousedství. Vzhledem k tomu, že satanisté byli známí a hlavně infiltrovali všechna policejní oddělení, je možné také kontaktovat americký přistěhovalecký a celní úřad a tak dále. Takže já myslím, že jsem z toho článku přečetla všechno. Já jsem to úplně pozorně jako nepřečetla až do konce. Takže tady ty kvantové osnovy, to jsem vlastně jako teďka vidím vlastně poprvé tady, nebo jsem to jenom přelítla. Ale vidíš to jako, a to je ono, tady toto povstává, jak kdyby vstává celá taková vlna na všech stranách, jo, kde kdo je kým, kdo si jako oslovovaný někým a snaží se učit a připravovat lidi, aby v podstatě mohli jít do toho království na zemi nebo do toho zlatého věku. Já tohle, to, co tady teďka říkám, nemám ještě propátraný, jo, na to se podívám detailněji pak odpoledne. Ale každý, kdo by si to chtěl přečíst, tak je to na stránce, to budu hláskovat, jo, geopolitics.astrologii.wordpress.com. A článek se jmenuje India Eco vysvětluje s ordinací pozemské aliance, vesmírné alianci, nejen ve věcech pandemie. Takže to je to, co jsem chtěla přinést. Je to vlastně, bych řekla, jiným jazykem, jinýma způsobama, z jiného pramene, z jiného zdroje, než čerpám. Já v podstatě to samý. Jo, já si myslím, že je to hodně synchronický a že i ty, to, co teďka si začal dělat, ten svůj projekt, je taky něco takového, jo, co je vyvolaný tou potřebou vlastně individualizovat ty lidi a dovést je do formy, kdy jsou nebo budou schopní toho vzestupu do té nové doby. Takže hlavně to zkusit, víš, jako hlavně prostě nestát jenom tak se založenýma rukama, ale jako když ti třeba něco k tomu táhne, tak to volání vyslyšet, jo, prostě udělat to, protože někomu řekneš, no tak do toho dí, jako, a teď ti někdo řekne, no dobře, já, a jak? No, to je přesně ono, jo, že víš, že neptat se jak, prostě nějak, jo, ale udělat něco, jo, prostě jít do toho, vzít to, uchopit to a ono to prostě a začít, protože já jsem tohle už cítil jako možná rok, dva a pořád jsem neviděl jak, pořád jsem neměl tu inspiraci, jak to uchopit, jak to vlastně, jak to začít, anebo i jsem měl
jako představu, jak to udělat, začít, ale jako kdyby ještě ten čas nedozral, že mi to k tomu nepustilo, jo. To možná znáš ty pocity, že nějak by ses chtěl někam posunout, něco udělat a protože to ještě nemá být, třeba ti něco chybí v tom poznání, tak kolem toho tančíš a ono to pořád tě to tam nechce pustit. A pak najednou ti to pustí, jo? A teprve posleze pochopíš, proč tam byla ta prodleva, proč vlastně, co se ještě měla zvládnout. Jako, no, no, to jo. Se mi stalo, no. Mm-hmm. No. Teď já vím, já že... si o tom můžu popovídat? Můžeš. No, tak to ještě dopověz. No, já jsem jenom právě teď chtěl nastínit to, že my jsme s Helenkou právě mluvili o určitých věcech, ona tady říkala, že jsem na ní netlačil a já jsem viděl, že ona zpracovává určité věci, že prošla velkým životním přerodem a pokud bude o tom chtít mluvit, tak může a že u ní že to bude u ní určitá vývojová životní etapa a pak, jak si to sedne, tak teprve bude moc zhodnotit ten posun, protože ona tím nejdříve musí projít. Kdyby to přišlo a ona už začala o tom mluvit, tak jako vlastně nemá s tím žádnou zkušenost. Ale vzhledem k tomu, že jsme si počkali, tak teďka už třeba můžeme ty určité věci, které jí potkali a které jí posunuli určitým směrem a ta práce, kterou na sobě měla, tak už může trošku sklízet. A už o tom může mluvit, protože ví za prvé, jaká ta cesta je, jak je ta práce těžká, že je individuální a to je to, o čem tady všichni tady teďka mluví. A hlavně, co se jí otevřelo a jak se to stalo, jaký to mělo jako proces, protože tohle zajímá spoustu lidí a taky je může to přivést k té cestě. No. Tak to by bylo asi tak, co jsem k tomu chtěl říct, abych to úplně neotevřel, protože to je tak strašně těžké o něčem mluvit, když o něčem víš, ale nedotknout se toho, protože nevím, co můžu a nemůžu. No, to je teďka opravdu, to se bude odhalovat postupně, protože to jsou skutečnosti, o kterých my mluvíme, tak to je vlastně, to jsou fenomény, to jsou jevy a my něco prožíváme a nemáme proto ten popis, jo, nemáme slova proto, jo, často tím, že jsme vsunutí nebo dotlačení do nějaké životní zkušenosti, kterou jsme nikdy nezažili, tak nastane nebo jako kdyby se rozprostře v nás ticho, jo, nebo něco takového, jako že tam nic není, jo, že my něco prožíváme, víme, že se někam máme posunout, že jsme někde byli, kde už nemůžeme být, už nás to tam potud vykoplo, ale ještě nejsme na té nové zemi, jsme na tom území nikoho, tak my jako nemůžeme mluvit, jo, protože já jsem měla v určitým období, já nevím, to byl ten proces začal už tehdy, když jsme spolu, my povídali si o tom, jak jsem byla oslovená těma Mariema. Měli potom takový tou sérii různých vysílání, kdy opravdu jsem byla jakoby oslovená a dotlačená, byly mě dané určitý pokyny, někdy ty pokyny přicházejí i do teďka, někdy jsem ještě neudělala, bohužel. Jo, jakoby vykupnutá z té trajektorie, na které jsem byla. A já jsem měla pocit, že ty vysílání, které dělám, ty poslední, už byly jakoby z křeče, jo, z donucení, jo, že už se, jako ano, stotožňovala jsem se s tím obsahem nebo s tím, co jsem říkala, ale byla jsem nespokojená a hodně už i naštvaná sama na sebe, naštvaná na realitu, jo, kdybych to tak mohla říct, že já vlastně jenom mluvím, jako píšu, mluvím, jenom dodávám informace, jenom prostě vnější popis nebo něco, co vlastně v podstatě není ta skutečnost, jo, že ta informace nebo to, co my říkáme, ty věty a slova a blablabla a moc toho je, jo, a svět je plný knížek a písmen a tady mám plno šanonu kolem sebe, jo, ale to není ta realita, jo. Přitom třeba z ty informace a to nás můžou zavíst, jo. Je to iluze, kdy my si zaplňujeme hlavu, zacpáváme nějakýma informacema, údajema, něčím, ale už najednou člověk cítí, že to už je stará cesta, že konec, jako konec zvonec, takhle už to dál nepůjde. Už jako ty informace nestačí. A mě se ani nechtělo, jo, jako mluvit, jo, pořád, když jsem... I když jako nemůžu najít nic špatně na tom, co jsem sdělovala, jako, jo? Nebo že bych se s tím nestotožňovala, nebo nevěřila, nebo tak, ale jak kdyby to bylo plochý. A
potřeba a už jako jak říkáš, jo, chtěla jsem jít nějakým způsobem dál, ale nevěděla jsem jak, jako jo, a teď jsem byla najednou strašně unavená, jo, unavená, nechtělo se mi už ani nic dělat, nic pracovat, nic. A pak najednou jsem dostala jako impuls, odjela jsem pryč, sebrala jsem se a jela jsem pryč. Pryč odtud, jo, na dovolenou, pryč úplně do jiné země. A to bylo pro mě, byl to teda impuls, já jsem se na to chystala, sice to bylo impulzivní rozhodnutí, protože zrovna v tu chvíli se nějak mohlo jet bez testu a byla taková brána jako, ale chystala jsem se na tu cestu dlouho. A to, ten benefit, jo, ten účinek, ten výsledek, ten, to, co jsem tam vlastně zažila, to, co jsem tam prožila, to, co jsem tam cítila, jo, ta realita, v které jsem tam byla, tak vlastně dodnes já vyhodnocuju, čím to pro mě bylo, tak jo, pořád se to rozvíjí, jo, rozvíjí jako fraktál, jo, já si vždycky vzpomenu na nějakou věc, na nějaký zážitek, co se tam jako stál, nebo byl, nebo co kdo řekl, nebo tak. A pořád se z toho jak kdyby rozvíjí, jak kdyby se z toho vytvářel úplně nový svět, jako, jo, nebo nová realita, nebo nová časová osa, jak se tomu říká. Jo, pořád se ta zkušenost, i když by byla krátká, tak pořád přicházím já na nový a nový aspekty toho, co se tam vlastně stalo a jak mě to vlastně nasměrovalo. A to nemůžu, ty detaily nemůžu říct, ale co třeba bylo pro mě hodně důležitý, tak byla ta zkušenost totálního odpojení se od všeho, co jsem znala. Jo? Totálně jsem se odpojila od rodiny, od povinností, jo? Od řešení, zařizování, od práce, od klientů, od knížek, protože jsem tam ani nečekla. Já jsem jenom chodila kolem moře, koukala na obzor, koupala se, jenom jsem tam tak byla, vnímala jsem krásu, vnímala jsem, no prostě, jako já jsem jenom do sebe soukala bezbariérově tu realitu, jo, to, co jsem tam viděla. A teď jsem byla plná toho, té krásy a té atmosféry a té energie, té nálady a všechno se, jako kdybych já, jak kdybych byla nafukovací balón a teď jsem to všechno do sebe nasávala, ale to jsem si myslela napřed, jo, že tady tohle to bylo to důležitý, ale já si myslím, třeba teďka zrovna si myslím, že důležitý bylo to odpojení se, jo, že jsem byla najednou nikde, jo, že jsem nic nemusela, že jsem mohla si dovolit o nikoho se nestarat, s nikým nemluvit, mohla jsem si být sama, uvařit si, co chci, jíst, co chci, pít, co chci. Rozumíš, jo? Nikdo mě neříkal, co mám dělat. Já jsem si tam uvědomila, kolikrát za den mi někdo řekne, že mám něco udělat. Jo? Co mám dělat? Najednou nikdo takovej nebyl. Jo? Kdo by mě říkal, co mám dělat? Nebo maximálně mě požádal, jo, nebo se zeptal, jo, ale v podstatě najednou jsem byla úplně vytržená a úplně v jiné realitě a to důležité taky bylo, že mě tam nikdo neznal, jo, a že nikdo na mě nepromítal žádný svoje vlastní představy o mně, jo, nikdo v tom mým okolí nebo v té blízkosti neměl na mě žádný názor. Prostě co po mně jako, anebo jo, jako věděl, ale prostě v podstatě jenom to, co je tady mediálně o mně známý, nebo co řeknu o sobě, nebo co dám na Facebook, nebo napíšu, nebo tak, jo, ale nevím, jestli tomu rozumíš, jo, když prostě se potkáš s někým, kým si rozumíš, ale on tě zároveň nezná tu tvou minulost, nezná tvůj příběh, jakoby osobní, nebo jo, spoustu toho o tobě neví, jo. Já třeba mám jako kamarády, kteří mě znají od 7 let, jo, tady jeden, od 15 let, a ti lidi pořád svým způsobem mě vnímají jako očima, jako když jsme se poznali, jo. Ten jeden kamoš, ten mě furt vnímá jako z doby, kdy jsme se rvali na ulici a kdy mě kdykoliv dal na válečky prostě, jo, jsem byla drobná oproti němu, jako, jo, a nebo jak jsme chodili na Trump a tak, jo. Ten jiný zase mě vnímá tak, jak jsme jezdili na ty festiáky, jak jsme poslouchali tu muziku a chodili s těma deskama v podpaži, jako po ulici, jo, tvářili jsme se a cítili jsme se hrozně důležitě, jak máme jako důležitě desky, tak jo. Takže jo, ten zase promítá na mě jako tohleto, jo, a
cítíš energeticky, jak tě to brzdí nějak, jako v tom postupu dopředu, jo? Jak tě to brzdí a pořád tě to uvězní v tom starým. A ty nemůžeš třeba dál proto, protože jsou kolem tebe pořád ty lidi, kteří od tebe pořád něco očekávají, zaměstnávají tě, něco ti říkají a promítají na tebe pořád něco svýho. Jo? A teď najednou tam to nebylo a já jsem se cítila absolutně svobodná. Jo, nevím, jak jinak bych to řekla. A tam došlo k tomu posunu. Tam jako došlo k něčemu, co ještě, jak říkám, už je to hodně dlouho, ale už já to nemám ještě jako ani ve slovech, k jakému posunu, co přesně se tam stalo. Jo? Ale ten posun tam nastal. Od toho, co bylo, jo? Od té informační jako sféry, od toho čtení a psaní těch písmenek, k tomu, že já jsem byla v takovém šoku, v dobrým smyslu, že jsem byla beze slov, já jsem beze slov úplně vnímala jenom tu realitu, ty energie a to. Jo. Protože taky jsem tomu nikomu nerozuměla, že jo? Protože mluvili cizím jazykem, který jsem se sice učila, ale to jsem jako člověk za tu chvíli pochytí jenom pár slov a neví. Takže jo, jako bylo to pro mě absolutně čistý prostředí, ve kterým já jsem mohla být absolutně v tom okamžiku sama sebou. A to byla pro mě snad poprvé v životě takováhle výrazná zkušenost, jo? Protože jsem nikdy takhle sama nikde nebyla. Jo? Vždycky jsem s někým, jako, nebo pokud sama díl, tak to bylo v porodnici nebo v nemocnici. Nebo tak, jo. Ale nikdy jsem takhle jako nebyla. A nebo jo, jako třeba byla jsem někde, byli jsme někde třeba s kamarádama, jo, někde na trampu nebo na tahu nějakým, jo, ale třeba týden někde s kámošema, ale to jako zase jako si s těma kámošema, jo, ale tady jsem najednou byla sama. Nádhera, jako úplná. A tam došlo k tomu, že jsem jako pochopila, a jo, a už jsem tam komunikovala s tím svým učitelem, který mě vlastně teďka vede tou cestou té transformace od té pouhé informace k tomu vnímání a k tomu vidění, jo, k tomu pravému vidění těch věcí a k té individualizaci, k tomu vymazání těch sraček s prominutím, co mám v hlavě, těch informačních nánosů, jo, který do sebe člověk načerpal, aby jako něco člověk načerpal, tak musí něco zase jako vysypat, že jo. Takže vymazat určitý věci, které tam nemají už co dělat, kterých je tam jenom jako zbytečně, jo. Je to o tom prostě odpojit se, to je jak kdyby člověka vytáhnul jako ze zásuvky, jo, jako máš ty zásuvky do zástrčky, že. Tak to tě vypojí, vypne, zresetuje, vymaže všechny ty programy idiotsky, co jedou na tom pozadí a co tě jenom zdržujou, jo? A jdeš prostě do té budoucnosti, jakoby... A teď jsem v tom procesu očišťování, jo, toho čistění se od těch zprominutí... No já to neřeknu, to slovo teda nebudu tak moc, já už jsem dneska byla tak sprostá v tom pořadu, že to neřeknu. Od těch nečistot v palivu, jo, je to vlastně jakoby odstraňování nečistot, jo, v celým tom organismu, v té auře, v tom palivu. I jako bude to, si myslím, zatím používám ten jazyk, který jsem přijala, ale bude tam vlastně i práce s jazykem, jo, aby člověk mohl ty svoje zkušenosti, které integroval, předávat svým třeba jazykem, nebo jazykem, který si vytvoří, nebo potřebným, jo, jako, jo, že člověk potřebuje určitý slova, já je kolikrát nemám, jo. Já si kolikrát vzpomenu, Kafka, Franz Kafka měl takovej citát, na pomoc slova přiběhněte ke mně. To já si říkám skoro každý den, když chci něco vyjádřit. A ty slova nemám, jo, a teď musím sáhnout po slovech někoho jiného, nebo tak, jo. No je to kompletní přestavba. A je to jako rychlý. No a teď už se teda jako chystám na další cestu, no. Jako takhle, rozhodla jsem se, že budu tyto pobyty, nebo tyto cesty zařazovat do svého životního stylu od teď na furt. Protože je to nesmírně potřeba odpojit, vyčistit, vyklepat koberec prostě, jo. Takže byla v určité nejmenované zemisi a já jsem si říkal, že
Jestli tam padne to, že jsi tam byla jenom na dovolené, protože ten začátek takhle byl, jo, že jsi byla na dovolené a potom teprve vyplynulo z toho, že si tam, že tam určitý kontakt proběhnul a že tam prostě bylo něco, proč tě to tam táhlo. A vůbec jsem nevěděl, jestli o tom budeš mluvit nebo nebudeš mluvit, protože ze začátku si o tom moc mluvit nechtěla se o tom moc zmiňovat a bylo to takové zvláštní. A mně to přijde, že v poslední době máme jako kdyby víc těch individuálních tajemství a ty to loudíme vždycky jeden po druhém, ale je to ten, a nebo je to onen, jo, a je to tak, nebo je to jinak, jo, a můžeme si to říct spolu aspoň, jo, a teď už to je takové, že je to takové, mně to připadá, jak kdyby jsme byli někde v tajných službách, jako jo, že o tom můžeme mluvit, o tomhle se nemůžeme mluvit, teďka, Ale no, no, jestli to můžu říct, je opravdu můžeš. jako, a já jsem to už vysvětlila, proč já nemůžu mluvit nebo nechci mluvit o těch lidech, protože oni to nechtějí, protože to jsou chlapi, to jsou muži a ten současný systém, ta kabal, jede proti těm mužům. Rozumíš, jo? Jako to, že ty jedeš, jako jo, a že tebe zatím nesejmuli, to teda jako můžeš opravdu poděkovat té své intenzivní asi ochraně, ale kabal jede proti mužům, kteří jsou muži. Jo? Takže oni v podstatě z různých důvodů nechtějí být jmenovaní, nechtějí být mediálně známí, byť třeba s mě často. Prostě já mám kolem sebe několik, jo, takových mužů, který jsou hodně mě drazí a který považuji za svoje průvodce apokalypsou a taky bude o tom pořád s Járou na tom jeho kanálu. Příští týden jsme se domlouvali, protože se chci tím tématem průvodci apokalypsou hlouběji zabývat, kde bych trošičku víc přiblížila ty svoje průvodce a to sdělení, co od nich mám, co říkají. Jako není důležitý to, jako jak se jmenují, nebo odkud jsou, nebo tak, ale jakým způsobem přispívají právě k tomu procesu, který se teďka děje, jo, k tomu procesu, který běží. A já jsem tam jako jela na dovolenou, ale já jsem tam jako v podstatě jela proto, a oni se mě potom tam ptali, jo, protože tam bylo víc lidí, s kterými jsem se potkala, jo, co jsem vlastně jako, jo, jak se mě tam líbí a tak dál, a jestli jsem utekla, jako jo, padla otázka, jestli jsem utekla třeba. Já říkám, ne, já hledám cestu dál, já hledám, kam vede dál ta cesta. A já jsem věděla, že to tam bude. Jo, věděla jsem, že tam přijde ten nějaký moment, jo, nebo něco, co mě nakopne. A já jsem ale nevěděla, a doteď to úplně přesně nevím, jo. Já jsem nevěděla, co přesně to bude, ale věděla jsem, že to bude. Jo, věděla jsem, že tam odtud mě to vyšoupne nebo někde posune, jako tam, kde jsem chtěla být, ale to je bylo přesně ono, jo, tam bylo to ten reset, jo, takové, jo, no to nebylo, jako ty lidi to na mě by jako nepoznali, nebo nikdo, jo, ale tam ve mně se odehrávali, když jsem chodila kolem toho moře a tak se ve mně odehrávali hodně intenzivní změny a to bylo ono, jo, že jako já z toho budu vlastně jako, to je to prostě jako nový start, jo, nový směr, úplně nový směr toho života a teď se vlastně dějou další věci, kdy si uvolňuju ruce pomalu, jo, dohodla jsem se s manželem, že přestanu dělat účetnictví ve firmě, přeorganizovávám svůj praktický život, jo, je toho teda jako dost, co měním, ale to proto, abych měla čas právě na tu cestu svou, na ten chodník, na to třeba na tu práci s lidma, jo, no napřed samozřejmě musím já učit, že jo, jako jo, jedu do Peru a tam budu na nějaké určité dietě a tam se bude něco dít, že jo, tam bude učení probíhat a čištění a řekněme ceremonie a různý jevy, vhledy a tak dál, jo, takže je toho teda hodně moc přede mnou, ale před náma, jo, já to nedělám, já bych si možná někdy ráda docela jako v klidu sedla a háčkovala, nebo štrikovala jak holky, jak kámošky, jo, pletla svetr, šila košile nebo ručníky, vyšívala dětskám, jo, jak jsem kdysi dokonce říkala do vysílání, že každému dítěti vyšiju ručník, to teda jako leda, že bych si to vzala do toho Peru, nebo nevím kdy, jo, ale já to nedělám jako asi kvůli sobě, ale kvůli tomu, že mám to dělat, jo, že
Sice jako je to obrovská práce, velká zodpovědnost, velká fuška, ale já to vím, že to mám dělat. Jo, že to je ten můj úkol. A připravovala jsem se na něj a byla jsem na něj připravovaná. Já, když se budem bavit o mně, tak od dětství. A to jsem přesvědčená, jsem si naprosto jistá, že všichni ti průvodci byli na to připravováni taky od dětství. Různým způsobem. No, nebo aspoň takhle jsem do toho pronikla. No, já mám dvě věci k tomu, jako ty si myslíš, že jak jsi to říkala, že jsem nebyl zasažený, že ještě jsem málo teda zasažený za ty poslední dva měsíce, jako, jako týden na neurologii s mýtidou a týden na IPCV s velkou sraženinou v plících, jako, jako co ještě, to jako kvůli tomu musím umřít, nebo co, jako... Já nevím teďka, o čem mluvíš, já jsem řekla, Ty jsi říkala, že ti chlapi jsou jako zasažení, proto jsou takhle v tom a že já... Jo, tak ano, díky ano, tomu jsem jako kdyby ještě, že mě to obchází, jo, já jsem si říkal, jestli si myslíš teda, že mě to obchází, jo, tak jako teda nevím, co, jako ještě by mi mělo víc potkat, jo. Sorry, beru to zpátky, celý komplet, beru to zpátky, jasně, teď mě to nedošlo, ty jsi taky chlap, no jasně, jo. Jo, takže omlouvám se. Jo, takže vidíš, jo, takže už chápeš, proč třeba ti moji průvodci nechtějí, aby se o nich jako mluvilo, nebo aby byli známí, nebo proslulí nějak, protože oni jako nikdo nemá žádnej, já nevím, řekněme, pocit důležitosti, jo, že by byli nějak jako důležití, nebo že by, jo, nějak jako významní, protože prostě je nás moc, a to, že, jo, těch, myslím, těch průvodců, jo, ale to, že my tady zrovna mluvíme, jo, takže já zrovna tady mluvím, jo, takže to samozřejmě začalo už před x letama, jo, když myslím si, že mě Saturn šel zrovna přes ascendent a já to mám prostě v horoskopu, jo, to tam mám, jo, takže já bych nemohla nemluvit, i kdybych chtěla, jo, ale já jsem začala vysílat vůbec ne kvůli nějaké důležitosti své, nebo že jsem vůbec někdy měla tušení něco o tom, jaký třeba z úkol nebo úděl člověk má, ale myslím si, že to byla pro mě, nebo ode mě, jako jo, nebo mě nachystaná vývojová, výcviková lekce, abych se prostě naučila mluvit jako k veřejnosti, naučila se postavit se před sál lidí a přednášet, protože to s tím samozřejmě taky souvisí, jo, abych se naučila nemít strach, nebo nemít trému, no jako já si, když si pamatuju ty svoje začátky, jak jsem začala s Ondrou vysílat, nebo s Mírou Šmitem, jo, tak to bylo, já jsem měla nervy na pochodu, jo, jsem si říkala, to nedám, to nezvládnu, jenomže já jsem zase takový člověk, který si řekne, to je to výzva, tak zkusím, co to udělá, když to vyjde, tak vyjde to, já to zvládnu, budu zase mít o zkušenost víc, jo, protože jako já se věnuju té humanistické astrologii Rudyardovské a on tam hodně mluví o zkušenosti, že všechno vlastně, co si odnesem odtud, je zkušenost, která je vepsaná do našeho DNA, jo, že vlastně jako to je to cenný, co my vlastně tady máme dělat, sbírat zkušenosti. A tím, že jsem já jako šla do toho, vysílala jsem, tak já jsem si udělala určitý zkušenosti, jo, něco jsem se naučila. A já do toho jdu kvůli tomu, abych já něco se naučila, jo, ale to, že to potom nabere takovejhle spát, jsem nevěděla, to samozřejmě nikdo neví, a ty jsi to taky nevěděl, ty jsi prostě šel na svobodný vysílač, protože jsi měl příliš mnoho energie, takovej bujnej kůň, a chtěl jsi něco taky pro to lidstvo udělat, že jo? No, já jsem chtěl vrátit taky to, nevěděl, co jsem obdržel, co no, nevěděl jsem, no. No. Jako, já jsem rád, že zmiňuješ tady to, že, protože spousta lidí a my máme společné známé, kteří opravdu z té reality jako nám vždycky říkají, že chcou utéct, že už toho mají dost a že prostě toto chcou skončit a věřím, že spousta lidí i je, kteří poslouchají a ty to cítí a říkají si, já tady nepatřím, jo, a mě to tady nebaví a dívej se, co to tady kolem mě je. A my jsme s Helenou minulý týden spolu měli hovor, takový dlouhý, máme vždycky dlouhé hovory, to kdyby jsme nahrávali, tak máme 10 pořadů za měsíc. A tam právě padaly tyhle ty věci, že právě ten únik z té reality
je nepochopením toho, co tady máme za úkol, jo? Že vlastně ta cesta, protože my máme všechny ty aspekty toho individuálního hmotného v toho 3D, to znamená i toho duchovního a i toho nevědomého a všechno se to nějak doplňuje a všechno to má nějaký význam a význam má to ta zkušenost, ta cesta. A utíkat z toho je ta největší chyba, jo? Protože to pořád, když toho člověk uteče, tak to musí opakovat a opakovat a opakovat. Pokud pořád utíká, tak utíká celý život, jo? No, tak jasně. No, tady ten útěk z reality, víš, že si to vůbec nepamatuju, že jsme se o tom bavili. Jo. Ale to bylo v součinnosti s jedním naším známým, o kterém jsme se bavili. Jo. Tak já teda útěk z reality, já si to teda vůbec nevím, o kterým známým mluvíš. Já nevím, to je asi nějaký výpadky nebo co, ale to je jedno. Ale já jsem jako opravdu, víš co, mám takový pocit, já jsem nikdy neměla možnost, jo, utíct z reality, i když bych třeba i chtěla, jo. Ale prostě rodina, děti, já jsem ten takový ten, jako co jsem měla napřed jednu rodinu, jo, pak jsem se rozvedla, pak jsem měla další rodinu, další děti, jo, takže děti, jo, děti a tady tyhle ty věci tě moc jako nedovolí uniknout z reality. A to, že potom jsem měla možnost studovat a furt a chodit na výcviky a astrologie a já nevím co všechno, jo, a byla jsem v normálním komerčním prostředí, v normální firmě, tam jsem něco řešila, protože já jsem jako si uvědomila už hodně brzo, už brzo v dětství, že mě nikdo nezachrání, jo? Že mě nikdo nezachrání, že žiju v rodině, v jaké žiju, že je to tak, jak to je, a že socialismus, že jo, zuřil, prostě byl zrovna v nejlepších fázích. My jsme měli problémy v rodině kvůli komunistům a tak dál. Ty jsem si uvědomila, že je to tak, ta realita, jo, že to je tak hustý, jo, že ty odpůrčí síly, že je jich tolik a že je toho tolik, že ten svět já nezměním a že já musím na sobě pracovat. Já už v tom dětství jsem cvičila jógu a meditovala jako věci, jo. Ale jako měla jsem pocity, že bych chtěla uniknout z reality, třeba když jsem když se mě rozpadl vztah třeba s manželem bývalým, že? Ale to byly krátké úniky, které byly jenom tak, abych nabrala sílu na to, abych mohla ty věci nějak řešit. Jo? Takže jsem vždycky odjížděla na statek. Ale vidíš, když si o tom myslíš, tak ten únik z té reality třeba na tom statku se podobal tomu, jak jsem byla teďka třeba na té cestě. Jo? Já tomu už neříkám dovolená, říkám tomu cesta. Protože tam se dělo to stejné. Tam jsem se čistila od těch starých věcí. Jo, takže ten únik z reality by byl jako fajn. Ale že je jako částečný, jo, že člověk je tak jako nějak jako na tom území nikoho a teď si tam jako něco dělá, medituje a tak. Já jsem dělala meditace smrti teda mezi náma. No a ale teďka v tomto okamžiku bych řekla, že už ani omylem, protože právě to začíná být zajímavý. Jo, teď je, já to cítím tak, že teď je v tomto okamžiku, dnes, tento den, to začíná být opravdu intenzivní, zajímavý. Teď to má smysl. Teď je to smysluplný. Teď ta práce, asi ten článek nebo něco, jo, protože já jsem vlastně jako dlouho jsme se tímto směrem bavili s tím mým učitelem. Jo. On má v podstatě podobnej nebo stejnej, řekněme názor, ale to je blbost, stejný vnímání, navnímávání věcí, jo, i co se týče té nadřazené vlastně aliance, jo, i to, k čemu to má vést, jo, k té individualizaci, k tomu zkvalitnění, k tomu rozvíjení těch vlastností a cností a chápání a tak, jo. Takže teď právě to začíná mít ten smysl naplňující, jo, to ono. Takže teďka třeba v tomto okamžiku, i když tím, že to bude těžký, jo, že je to těžký a bude to těžký, tak já vůbec nemám žádnej ani na okamžik jako pocit, že bych chtěla z té reality nějak utíkat. Ne, já chci tu realitu vnímat v té pravdivé podobě, nebo v té pravdivosti. Takovou, jaká je. To chci. Jo, to mluvíš o tom duchovním učiteli, o kterém jsi mi říkala minulý týden, že mě poslouchá, že mě vezmete do partie.
Jestli, jako, já teďka nevím, kolik jich máš, jo, protože to... Hodně, hodně, hodně. Jo, tak nevím, jak, kterého jsi zrovna myslela, ale... No, to se nedovíš. Vidíte, a v takových poměrech my tady žijeme, jako jo, to vždycky Helčan něco nakousne, potom mi řekne, že vlastně o tom dál nemůže mluvit, jo, a nechá mě v tom. No, to se nedá svítit, takhle to prostě funguje. Ale máš pravdu, já mluvím o tom, že i spousta duchovních lidí vzhledem k tomu, že se mluví hodně o tom Matrixu, o tom, že tady žijeme ve virtuální realitě, tak, že té realitě přikládá právě jako kdyby možná i ten film Matrix prostě tomu trošku jako kdyby tomhle dodal, že ta iluzorní věc nemá vlastně smysl, že to není důležité, ale když se mluví o tom, co prožíváme a že je to, že v tom něco cvičíme, že se v tom nějak zdokonalujeme a že vlastně přicházíme do určitých podmínek, které musíme řešit a musíme na ně reagovat a třeba se v nich musíme posouvat, jako o tom teďka mluvíme, tak vymanit se z něho nebo utéct z toho nebo prostě ignorovat to je špatný pohled a vlastně to, co my jsme v té nevědomé formě udělali, že jsme do toho vstoupili a že jsme si něco vybrali, tak ten únik z toho je jako kdyby popření toho plánu, který jsme si sami vytvořili a vlastně zpronevěření se sami sobě. Jo? Takhle prostě to třeba teďka cítím a vnímám. No ono taky jde o to, že ta realita nebo to vnímání té reality se může jedním okamžikem změnit. Jo, jedním rázem, jo, ze dne na den, jo, takže ty třeba z jeden den vnímáš tu realitu tak a druhý den ji vnímáš úplně jinak. Najednou dojde úplně k nějakému poznání, k nějakému obratu, který je blesku rychlej. Jo, takže třeba jako když se bavíme o té mé cestě nebo o tom, co jsem tam zažila, tak pro mě byl třeba jeden z největších zážitků to, že jsem si uvědomila, že nikdo z toho prostředí není, kdo mě vysával energii. Jo? A tím jsem si uvědomila, že jsem celý život prožila mezi lidma, kteří po mně pořád něco chcou, mají nárok a mají nastavení toho svýho vlastního vlastně organismu, nebo mají to vyzařování vysávající, jo? Že jako kdyby přistupují ke mně tím způsobem, že už mě vysávají. Jo? Že, a teď ta moje energie, protože já jsem tak naučená z dětství, jo? Mluvila jsem o tom v tom minulém pořadu u Avi, jsou tak nastavená na výdej energie. Jako ve skutečnosti ta moje energie vždycky šla opačným směrem, než měla. Do minulosti, namísto do budoucnosti. A ten celý můj dosavadní život byl boj o mou energii. Já jsem chodila na semináře k Ignatěnko, jo, Albert Ignatěnko učil, jak načerpávat energii. Já jsem načerpávala energii, furt jsem někde v nějakých praktikách, jo, čerpala energii, abych mohla žít, ale pak jsem ji odevzdávala zcela bezbariérově těm druhým, protože mě nikdo nenaučil, nikdo mě neukázal, že vlastně můžu ten tok té své energie zastavit, nebo dokonce, že můžu potkat někoho, kdo není vysavač, jo. Teď vlastně jsem si to uvědomila, že ta energie tam, když jsem tam byla, mě zůstala. Jo, že nikam nešla, že jako neodcházela k nikomu. Jo, ty tady prostě přijdeš, potkáš se s někým a už jako někoho znáš, máš v rodině ty lidi a tak, kteří prostě jsou nastavení a odebírají ti energii. A ty prostě čerpáš a lovíš a hledáš, jo, kde bys jako načerpal, aby si mohl dát dál. Dětskám dáváš energii, že jo, partnerovi, rodičům, jo, a tak dál, a tak dál. A teď najednou tam nastala situace, že najednou jsem zjistila, že mě zůstává moje energie, jako říkám, jak to, že nikam jako neutíká. Ale to říkám, jako to jsem si uvědomila až později. Jo, a teď najednou tohle to ti může úplně změnit život. Ty se podíváš na ten svět úplně a na tu realitu úplně jinak. Jo, úplně vidíš něco jiného než předtím. Rozumíš, jo, co jsem tím chtěla říct? Jo, chápu to. A pak to. Najednou si řekneš,
No proč bych já utíkala z této reality, když mám tady nástroj, jak si uchovat tu energii a na tom dál stavět? Rozumíš? A teď jako vlastně jde o to, že pokud člověk pracuje s tou svou energií, pokud se stává individualizovaným, pokud cítí, vnímá realitu, pokud aktivuje ty své čakry, vyčistí se a tak dál, tak může se posunout do jiné dimenze. Jo? Do jiné dimenze, ve které ale pořád zůstáváme tady na té zemi a ve které ta realita je jiná. Vidíš ji jinak. A najednou cítíš, že už nemusím nikam chodit. Jo? Jenom pořád vlastně zvyšovat tu energetickou úroveň, posunovat se synchronicky s těma ostatníma lidma, s těma našema, každý máme ty naše průvodce, jo? Každý, já si myslím, že každý z nás, jo, má ty průvodce, kteří ho učej, školej a posunujou dál. A tím, že se celá ta skupina, nebo prostě, já nevím, jeden z té skupiny se posune, ten druhej to vnímá, posune se taky, ale není to jenom o posunu. Ale ty, když se posuneš v tom svým vnímání, tak ty vnímáš toho jinou dimenzi toho stejného člověka, který ho vnímal třeba jako do včerejška jinak, ale najednou on se ti před očima promění tak, jak ty se proměnil a reaguje na tebe úplně jinou dimenzí té své vlastní reality. A tím vlastně, jak se synchronicky posunuje ta skupina, teď se všichni ti starci, ty vězni semínka budou posunovat vzájemně, tak tím se vlastně z té prázdnoty, z té šuniata nebo z toho třeba království nebeského nebo tak, přiblížíme tu novou realitu, jo? My ji vytvoříme, my ji přivoláme. Ona už tam je, ale my ji jako vlastně, jak kohoutí, jako svítání, přivoláváme, nebo přivoláme a tím, jak vlastně budeme další a další lidi, kteří jsou za náma posunovat, no tak pak se bude samozřejmě ta realita čím dál tím víc upevňovat a bude vyrůstat jako nová realita, zatím to, co ta stará bude sesypat, jo, bude to pro někoho katastrofa, ale pro nás možná pro nás jako to bude něčím, pokud budeme čisté mysli a v té pokoře a nebudeme mít ten pocit té jako důležitosti, protože jsme jako mezi náma, jako jsme stejní všichni, že jo, před Bohem jsme si rovní, tak potom bude, to jsou vlastně ty podmínky pro to vytváření té nové reality. Takhle já to vidím, protože my jako můžeme jenom tímhletím způsobem uniknout z té staré reality, že vytvoříme novou. No, jsi tam, nebo co se děje? Ne, jsem tady, já jenom jsem uvažoval, co bych tomu řekl, jako... A já s tím souhlasím, jako tady padlo spoustu zajímavých námětů a to posunutí se, vlastně to vytvoření té nové reality, to jsou jenom jiná slova pro to, o čem tady se celou dobu bavíme, že je tady něco připraveno a ta technikálie, to, jak to proběhne, jak to všechno bude vypadat, tak to už není tak podstatná věc. To je jenom prostě to, jak to cítíme, jak to nazýváme. Já věřím tomu, že tisíc lidí, tisíc názorů a tisíc různých vysvětlení, ale hlavně proč to třeba chci slyšet od spousty lidí, protože každá ta skupina, každý z nás mluví jiným jazykem a tím jiným jazykem mluví k jinému, dejme tomu, spektru toho publika. A čím širší to spektrum toho publika je, tak tím líp se to zasáhne, tím líp ti lidi dostanou tu komplexnější informaci a dostane je to patřičné množství. To znamená, člověk si řekne, ano, udělal jsem pro to všechno, co jsem mohl. A proto třeba na začátku jsem ti říkal, že bych byl rád, kdyby jsme třeba k určitému jenom drobnému tématu třeba udělali takovou vsuvku, která bude 10 minut a kde se spousta lidí vyjádří právě k určité problematice. A prakticky řeší, hele, já to řeším takhle, jo? Protože ty teďka mluvíš přesně o tom, že ty něco řešíš. A teďka jsem byl docela překvapený, že nemáš problémy s tou Bolivií, jako jo. Jako proč bych měla mít problém? No, jako protože jsi tam, že tam jako budeš testovat, jo. Nemám. A s tím předešlým výletem, tak jako jo. Jako to, ne, do Peru cestuji. Tady do Peru, říct, jako jo. Já to můžu jako prozradit. Jo, protože... Proč bych měla mít problém? To je, no, to je to Peru právě,
Není tam, nebylo v Peru, neodehrává se tam ten příběh toho celestinské proroctví náhodou? No, tak vidíš to, to je ono, jo. Já to vnímám tak, že pokud tam mám cestovat, tak tam cestovat budu. Tak ten most mě bude vytvořený, bude to umožněný. Nějakým způsobem prostě poletí nějaká společnost, která nebude vyžadovat očkování a bude to, jo. Mm-hmm. Nebo jakákoliv jiná cesta, já jsem třeba pozvaná i jako třeba do Moskvy, jo, a moc se tam těším. Jo, to jako už jenom vyhlížet jako tu možnost, kdy a jak se bude dát cestovat, jo, protože zase jako cestovat bude, myslím, a jsem přesvědčená, umožněný těm, kdo budou mít nějaký úkol, jo, nějaká dovolená, to asi nebude, že, nebo nevím, jako já ty cesty nepojímám jako dovolenou, ale jako třeba nějaký pobyt za určitým účelem. Jak jsem byla na té své cestě, teďka letní, že jsem tam hledala tu cestu dál, nebo krok dál, nebo jako něco, co jsem nevěděla, co, tak to tak bude i nadále. No a když to nevyjde, jo, když třeba bude jako ta vakcinace tak rozběhnutá, že nás nepustí, no, tak to budeme dělat na dálku, dál, no a co, jako jo, protože vlastně každý člověk, ta škola nebo ten výcvik, co dělám, ten je přísně individuální. Já dostávám pokyny, dostávám úkoly, ty plním, praktiky, které vykonávám, a já jsem ten, kdo se kontroluje. Já musím mít kázeň, já musím mít disciplinu, jo? Já jsem ten, kdo si musím dávat úkoly a taky si je plnit a sama si zodpovídám za výsledky. Jo, jako, takže to půjde jinak, když to nepůjde tak, půjde to jinak. Jo, když jako budeme se muset tady, jak on tady píše, jo, tady ten India Eco, tady píše, ten, kdo bude mít toto individualistické a kritické myšlení, jo, tak ten projde, jo, jestliže jsi jedinečný, tak teda ano, pojď k nám, jsi vítán. Jo, ten, kdo nedokáže mít převzít osobní zodpovědnost a nedokáže se rozhodnout sám za sebe a bude se rozhodovat na základě ovčího, masového, davového myšlení, tak takový člověk nebude mít žádnou schopnost udržet se operativní na této planetě. Prostě musíme vzít za sebe zodpovědnost a musíme umět něco, co nám umožní přežít nebo žít. Jako, takže musíme umět, musíme se učit. V tuhletu dobu si myslím, že budou mít obrovskou výhodu ti lidi, co se učili, co něco umějí. Jo, co dovedou přispět té lidské společnosti něčím užitečným, jo, ne něčím, jak jsme se bavili o produkci té umělé muziky pro masovou spotřebu, jo, tak to asi nebude úplně tak ono. Jo, bude to něco pravého, originálního, autentického a všechno to, co bude taky týkat vzdělávání, že jo, jako bude se vzdělávat v pravdě, jo, takže musíme mít už vědět, že ne všechno, co jsme se učili ve škole a co nám říkají do médií, je pravda. My musíme vědět, že to není pravda. Jo. No takže jako práce bude dost, člověče, si myslím. No, jako určitě jo, jako já právě proto jsem o tom chtěl mluvit, a protože si myslím, že těch směr, těch cest je spousta a ono to není jenom o tom, že jako kdyby někde bychom měli povídat a ono je to individuální a klade to důraz na každého z nás. To znamená, i my, kteří o tom mluvíme, tak prostě my jsme zváni, aby jsme zase šli dál, aby jsme na nějakou cestu nastoupili, a teď je jenom otázka, jestli na tu cestu třeba vezmeme i ty další a budeme o tom mluvit, anebo to uděláme individuálně. Jo? A já jsem cítil, že by to mělo být veřejnou formou, a proto třeba jsem byl rád, že si na to kývla a že se o tom můžeme tady veřejně bavit. To jsem opravdu potěšen, a že tu spolupráci si jako kdyby přijala, protože budou to zajímavé věci a být inspirací nějakým způsobem to řešit je to nejdůležitější, protože my můžeme jenom inspirovat. Hmm. To už víc asi nezvládneme. Jo? Nikoho nepotáhneme za límy. Jasně, jasně. Hele, já určitě, ale já mám teďka svůj vlastní individuální výcvik, svůj vlastní program, svůj vlastní projekt, řekněme, nebo dva. Takže já se určitě bych moc ráda podívala třeba jako jak to ty děláš, jo? Nebo jak to máš, protože já třeba nemám vůbec teďka čas
Jo, jakoby s někým jet v nějakým projektu, protože už mám, jo, ale třeba když budeš chtít nějaký příspěvek, jo, nějaký vysílání udělat, jo, nebo něco, nějaký téma třeba zpracovat, tak jak já to mám, tak moc ráda, jo, určitě moc ráda. A teď o tom celou dobu mluvím právě. Ale jako nemáme jako nemyslím ještě v nějakou pravidelnosti, no. Já jsem myslel, víš, no. Takové ty podněty, jako takové, a jo, že prostě teď řešíme třeba problém, já nevím, s tím nějakou životní, zbavit se nějaké životní vlastnosti. Jak se této, jak se s tímhle poprala Helena Hetzlová? To musí být dvouhodinový pořad, ale třeba 10 minut. No výborně, tak se zeptej hned, no. Jsem se s něčím poprala. No tak dívej, tak já nevím, měla jsi nějakou slabost, s kterou ses musela vypořádat, nebo nějakou uchylku, nebo já nevím, jak to nazvat. No. Jejda. Tak já nevím. Vem jednu, prosím, jsem jenom jednu, jo? Třeba závislost kouřila, nějakou, no, mám? Jako závislost, ale jako kouřila jsem, ale já jsem byla společenský kuřák, jo, takže jsem vždycky, když jsme se s astrologama sešli, nebo s kámošema, nebo tak jsem prostě kouřila, jo, ale jak jsem se jí zbavila, to vymizelo. To samo vymizelo s tím, jak jsem začala masírovat, tak jsem zjistila, že potřebuju mít přístup k jemnějším energiím a tím, jak jsem měla přístup k těm jemnějším energiím a dělala jsem to, tak jsem vlastně přestala potřebovat kouřit, jo, ale já jsem jako to nepotřebovala, já jsem třeba kouřila dvě cigarety za den, jo, a to vždycky jenom proto, že jsem měla nervy, jo, nebo že mi něco chybělo, jo, něco mě chybělo to, prostě třeba člověku chybí láska, jo, nebo chybí mu něco, nějaká energie, tak si ji vynahrazuje třeba s kouřením, jo. Já jsem zjistila, že mě to přestalo chybět. Najednou jsem nedělala už ve firmě, jo, kde mě vysávali, ale dělala jsem to, co jsem chtěla já. A najednou jsem přestala mít potřebu kouřit, jo. Tak jsem potom jednou našla krabičku cigaret, úplně vyschlejch na trout, jo, v jedné sklínce, kam jsem je schovávala před dětskama, že aby to neviděli, že kouřím. A pak jsem ji ráda, že tomu jsem ji udala. Rodiče si musí omlouvat před svýma dětma, když mají nějakou slabost, jo. Chápu tě, jo. No, ale jako musím říct, že jsem třeba teďka z nějakého důvodu, vůbec už jako nevím jak, jsme jeli na dovolenou tady k Berounce. Já jsem si normálně na cestu koupila krabičku cigaret. A já jsem za týden vykouřila krabičku cigaret. Jo, dělalo mi to hrozně dobře. Jo, seděla jsem, koukala na Berounku, tam jako byly ty volavky šedý a jezdili na prknech ty vodáci. Já jsem seděla a vykouřila krabičku cigaret za týden. Jo. No a pak už jsem nevím, co mě to popadlo, co to bylo, ale víš, co já si myslím? Asi to, že jsem dělala takový dechový cvičení a je možný, že jsem se prodýchala do nějaké vrstvy, kde jsem jako kouřila, víš, tak se mě to jakoby otevřelo, potřebovala jsem si zakouřit, no a pak a už to zase zmizelo, už zase nekouřím. Jo, bylo takové jakoby upamatování se na něco, co bylo dřív třeba, a úplně v pohodě, a vůbec jsem si to nevyčítala, jo, úplně v pohodě, z rozkoší jsem si vykouřila krabičku cigaret, jo. Manžel na to zíral prostě s otevřenýma očima a říkal, co to je, co to děláš, že ty přece jako dávno už nekouříš, vždycky jsem si dřív s bývalým šéfem jsem si třeba zapálila, prej, ty už přece dávno nekouříš, co to, já říkám, víš co, hele, já si to jako klidu vykouřím a pak se uvidí. A konec, zvonec, no. Ale tohle je přesně ono, to je to přibližování těch ezocelebrit do toho lidského rozměru, protože spousta lidí má tu tendenci si někoho zbošťovat, idealizovat, ale víš, jak to je, my se kolikrát o tom bavíme z té druhé stránky a říkáme si, čím taky procházíme a jak s tím bojujeme úplně stejně, jak každý jednotlivec, který třeba to poslouchá a asi jeho inspiraci, jo, a i ta inspirace prostě má ty běžné problémy, protože je člověk a je v tomhle metricu na téhle zemi, v tomhle trenažeru úplně stejně, jak i ten nejposlednější člověk, který vzlíží a jde nějakou cestou a říká si, že prostě to je astronomicky tam jako nemůže nikdy dohlednout a podobně. Tak to prostě není, jo. Je třeba opravdu na to pohlížet tak, že všichni jsme na stejném
prostě místě na stejné startovací čáře, ve stejném vesmíru, stejném prostoru a jenom jdeme a někdo tomu věnuje víc času, někdo míň, někdo se nad tím zamýšlí víc, někdo a každý má jiný úkol. Každý má jiný úkol a není řečeno, že tenhle úkol je důležitější a tenhle míň důležitý. Protože opravdu ten hlubší a vyšší smysl my mnohdy nejsme schopni dohlednout. Jo? Taky kdyby nám někdo nehrál toho, kdyby zde měl Radka a ten ti nehrál určité situace, tak myslíš si, že by si tam došla kam si? To taky prostě má svůj význam asi a smysl. Či jinak by si takhle třeba neuvažovala a nebyla by si tou Helenou Heclovou, kterou si teď? No však jasně, když ten vesmír nám ty lidi pečlivě vybírá a dávkuje nám je do cesty tak, jak to potřebujeme. A buď jako to chytneme, nebo nechytneme, jo. Ten duch taky nás oslovuje, jo, a bere nás do služby. A my to buď vezmeme, nebo nevezmeme. A když to nevezmeme, nebo nestíháme, nestačíme, nebo něco provedeme špatného, tak jo, tak duch nás klidně pustí, prostě nechá padnout a nechá bejt, protože on se s náma neštve. Už se s náma opravdu jako nikdo neštve. Už to prostě takhle je, musíme si to uvědomit, že už udeřila hodina, jde do tuhýho a pořád jak na nás čeká to ta nádherná nová země. Ale my ji musíme udělat a to už si myslím, že jako nikdo nespochybňuje. A ještě jak jsi mluvil o těch celebritách, jo, tak já nejsem žádná ezocelebrita a tím ještě, že někdy použiju ty ostrý slova, tak právě ještě tím víc jako bych chtěla zhodit nějaký ten pojem ezo, jako jo, ale tak vůbec necítím, jako jo. Nikdy jsem si nemyslel, že si budu vztahovat program na vypípávání určitých slov v našem rozhovoru a jak jsem tě dneska slyšel, tak mě to normálně se honilo hlavou, jako kde se to dá normálně tohle to najít, protože jsem říkal, ty jako, to jako některé ty věci, jo. A už chápu, kam míříš. No, jo. Tak jako já nechci ale zase jako se nemusíš přetvařovat na sílu, jako jo, protože teď tě znám jako velice distingovanou jemnou ženu, jako jo. Aspoň tak jsem tě potkal a poznal, jo. Tak jo, tak jako víš co, člověk má spoustu podob, jo, spoustu podob, spoustu rolí, ale tahle ta doba si prostě nebere servítky a ani já si je neberu a nechci si je brát a mě to sem tam, víš, já už jsem si vzpomněla, já jsem začala víc mluvit prostě s tou vakcinací, jo, že jsem opravdu o některých... Čak, ty nejsi očkovaná, jsi? Ne, nejsem, ale jak to pozoruju, víš? No samo to by mě ani nenapadlo, ale jako pozoruju ty politiky, co vyvádějí, jo, jako co se kolem toho děje, tak jsem normálně začala mluvit prostě i doma a už si toho ani doma nikdo nevšimá. Jo, například si to všimá. Mému člověka taky nějak zesprostla teďka, není s tebou v nějakém tajném kontaktu. Ale co jsi říkal? Říkal, že moje manželka taky zesprostla trošku, říkám, jestli není s tebou v nějakém tajném kontaktu. Ale no, co jsem chtěl říct... Není, ne? Já o tom nevím, jako hleda, že se představila jinak a nevím, jo. Že to je ona. U té vakcinace, jak vždycky mluvím s Pavlem Hlávkou, tak Pavel vždycky mi říká, ty já, když jsme teďka ty problémy, jako fakt nejsem očkovaný. Já říkám, no nejsem. A nemyslíš si, že třeba v té nemocnici tě mohli naočkovat, aniž bys o tom věděl? Já říkám, tak jako si myslím, že tak daleko ještě prostě to zdravotnictví není, že tam ležíš někde na jípce a prostě meleš z posledního a teď tam někdo přijde a začne ti tam pichne ti někde do kapačky vakcinu proti covidu. Tak to asi těžko, že? Myslím, že takhle daleko to zdravotnictví naše ještě není, jo. Tak s tím taky bojuju, jako vždycky se mě na to ptá, já se vždycky s úsměvem směju, protože si říká, to jako, prostě jako, tohle snad nemyslíš vážně, no. Tak to je. Hele, máme za sebou 2 hodinky, takže já už samozřejmě nebudu dále tě vyprázdňovat tady a jsem rád, že zaspoň přijala trošku to pozvání na takové právě třeba tohle, že se přestala, že si prostě kouřila a jak to vnímáš, anebo že třeba teď použiješ sprostá slova. A takových věcí, které se člověk potřebuje něčeho zbavit, nebo podobně, já nevím, jo, jako těch zlozvyků je spousta, tak
tak to jsou takové ty náměty na ty short rozhovory, na ty krátké skeče, které právě bych právě přivítal. Kromě toho samozřejmě, že tě velice rád uvítám s dalším tématem, ale to jsou takové ty střípky ze života, jo? Má to být inspirace právě, protože se každý z toho s prominutím nemá a teď bych to pítí taky potřeba. Řekni. No, zkrátka by se z toho neposral, no tak jako navedla z mě, ale do toho mě nezatahuj teda. To, takhle bych to nechtěl. I když jako samozřejmě tady taky to používám a někdy, když mi něco opravdu jako vytočí, tak to letí taky. Takže zase si tady nebudu hrát na nějakou svatouška, ale snažím se. Dobrý, takže přátelé, tohle to bylo pro dnešek všechno. Já si myslím, že dneska jsme se dotkli spoustu zajímavých věcí a možná jsem vám představil Helenu Hetzlovou takovou, jako ji vůbec ještě neznáte. To byla ta věc, kdy jsme se my dlouho nad tím tak zastavovali, protože jsme si říkali, že si nebudeme připravovat téma, o kterém budeme mluvit a že budeme mluvit o tom, co nám přijde a to, co má zaznít. A to tady určitě dneska zaznělo. Takže já ti moc děkuju a přeju ti krásný den. Já tobě taky děkuju, děkuju za trpělivost a děkuji za přijetí mě v trošku jiné podobě. Já ještě jenom řeknu pár slov, jako jo, máš lidi, nebo já znám lidi, kteří třeba taky jako jsou prostě jako dlaždiči, ale otočijou se a mrknutím voka, z nich padají naprosto geniální perly, jo, takže jako ono jako spoustu z nás má spoustu různých poloh a já už jsem teďka v té fázi přijetí všeho, jak to je. Takže s tím bych se chtěla rozloučit a popřát všem krásné dny a úspěšný vzestup do nové reality a brzy zase naslyšenou. To je krásný závěr. Naslyšenou, přátelé.